Tak, vážené dámy, vážení pánové, je mou milou povinností vás tady přivítat na druhé ze tří akcí v rámci takzvané EOS Roadshow 2022, tedy akce, která má za cíl představit vám, jaký je aktuální stav implementace EOS v České republice, na co se můžete těšit a zejména s vámi diskutovat, co vlastně od takové infrastruktury na správu dat potřebujete. Já jenom tady krátce ještě překliknu a potom to ještě okomentuje pan profesor. Budeme mít několik bloků, kde se budeme bavit jak o těch úvodních principech EOSu, fair data a co to znamená, přes očekávané služby národní datové infrastruktury, přes interakci s vědeckou komunitou a tak dále. Bude to rozděleno na dvě části, dopolední blok, potom bude coffee break, odpolední blok a potom tam bude oběd. Tak. A já už to dále nebudu zdržovat a přidám slovo hned prvnímu řečníkovi, respektive prvnímu úvodnímu slovu, což je ředitel odboru výzkumu a vývoje MŠMT, pan doktor Lukáš Levák. Tak, my se tady přepneme na Zoom, já pustím, ano, už by mělo být všechno nastaveno, takže pane řediteli, máte slovo, děkuji. Děkuji vám mockrát za pozvání na tento event. Doufám, že se dobře slyšíme přes drobné technické nedostatky. Já se budu snažit mluvit nahlas a budu se snažit mluvit krátce, protože, jak bylo řečeno v průběhu dnešního dne, který je součástí EOS Roadshow 2022, vám bude vysvětleno, co je to vlastně EOS. Řada z vás se s problematikou EOSu již bezpochyby setkala v minulosti, pro některé z vás to může být novinkou. A pro ty z vás, kteří o EOSu ještě příliš netuší, se pokusím vysvětlit určité politické zarámování, kde se EOS vzal, jak se objevil v České republice a proč se do něj Česká republika zapojuje. EOS neboli European Open Science Cloud je součástí konceptu politiky otevřené vědy, která je v Evropské unii implementována již řadu let a můžeme jej považovat za takovou třetí fázi otevřené vědy. Politika otevřené vědy má sice 8 pilířů, ale já velmi rád říkám, že kromě toho, že zabezpečujeme otevřený přístup k vědeckým výsledkům, k výzkumným infrastrukturám, se nyní musíme přesunout i ke zpřístupňování vědeckých dat jako takových. To je samozřejmě poměrně vysoká ambice, takže není překvapivé, že implementace EOSu, jakkoliv probíhá už přibližně 7 let, tak je to takový work in progress. Dokážete si asi představit, vzhledem k tomu, že řada z vás jsou aktivní výzkumní pracovníci, že to, aby se zpřístupnila vědecká data široké uživatelské komunitě, je technicky i finančně velmi nákladné. Takže to je asi tím vysvětlením, proč ta implementace EOSu nepostupuje až tak dynamicky, jak by se možná z toho politického pohledu dalo očekávat, ale ten postup je pozvolný a bude samozřejmě řadu dalších let trvat. Principem EOSu je sdílení vědeckých dat. To znamená, data, která jsou financovaná z veřejných prostředků, respektive výzkumy, které jsou financované z veřejných prostředků, vedou ke generování vědeckých dat. Aby tyto výzkumy mohly být reprodukovatelné a aby mohla být data sdílena v mezisektorovém interdisciplinárním pojetí, je zapotřebí s těmito daty adekvátně nakládat. To znamená, nejen je ukládat, ale samozřejmě procesovat, sdílet a k tomu potřebujeme vybudovat na té celoevropské úrovni, tak aby data mohla být sdílena nejen v rámci jednotlivých států, ale napříč celým kontinentem evropskou datovou infrastrukturu. EOS má být touto evropskou datovou infrastrukturou, která ze svého principu musí být federalizovanou entitou, která se bude skládat z jednotlivých národních datových infrastruktur a aby to všechno dávalo dohromady smysl, tak přirozeně ty jednotlivé segmenty datové infrastruktury musí mít stejné technické parametry, tak aby byly vzájemně kompatibilní. Co se týká těch kroků, které byly již vykonány na evropské úrovni, tak EOS jako takový
De facto SORO konceptu vznikl již v roku 2015, nicméně trvalo řadu let, než se na evropské úrovni institucionalizovala báze pro to implementovat EOS do reality. V roce 2020 byla vytvořena asociace EOSC, EOSC-ISDL, je to právní entita ustanovená podle belgického národního práva, jako nezisková společnost, přičemž tato asociace sdružuje na celoevropské úrovni všechny klíčové evropské stakeholdery, kteří se pohybují v oblasti datových infrastruktur. A počet členů této asociace dosahuje několika stovek, přičemž prostřednictvím konzorcia e-infra.cz je do této asociace zapojena i Česká republika. To znamená CISNET, Masarykova univerzita, Vysoká škola báňská technická univerzita Ostrava, jakožto segmenty národní e-infrastruktury České republiky jsou integrálně zapojeni také do asociace EOSC-ISDL a zabezpečují tak přenos toho, co se děje na evropské úrovni, na národní úroveň. A tato asociace působí, jak jsem zmiňoval, od roku 2020 a ve stejné době se začalo implementaci EOSCu na české národní úrovni intenzivně věnovat i Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy jako gestor výzkumné politiky a výzkumných infrastruktur, včetně e-infrastruktur. Přičemž v roce 2020 byla nejprve ustavena víceméně neformální pracovní platforma s věcně příslušnými stakeholdery, na které byly debatovány základní parametry toho, jak tu českou národní datovou infrastrukturu budovat. Vznikla takzvaná architektura, kterou můžete dohledat na internetových stránkách e-infra.cz. A tato architektura stanovuje základní rámcové principy pro implementaci EOSCu v České republice. Návazně na to samozřejmě se pokročilo i v technických pracích. A pod koordinační záštitou e-infra.cz a Národní technické knihovny byly ustavené pracovní skupiny, které řeší již jednotlivé technické parametry budování té národní datové infrastruktury. Kromě těch společných technických parametrů je poté samozřejmě zapotřebí adresovat i jednotlivá vědně oborová odvětví. Takže kromě těch průřezových pracovních skupin existují také vědně oborové skupiny a debatují na tom, jak jednotlivé segmenty národní datové infrastruktury dát dohromady. Samozřejmě, jak už jsem zmiňoval na začátku, implementace EOSCu bude finančně velmi nákladnou záležitostí. Takový kick-off ze strany ministerstva, co se týká finanční podpory, bude představovat operační program Jan Amos Komenský, který by měl být schválen v nejbližších dnech, maximálně týdnech, a bude obsahovat také intervence na podporu otevřené vědy, na podporu budování datové infrastruktury. Operujeme prozatím s indikativní alokací 100 až 120 milionů euro, přičemž za využití této alokace by měl být vybudován tzv. EOSC sekretariát EOSC.cz a poté podporováno budování té datové infrastruktury. Tyto dva prvky by do sebe měly pokud možno efektivně zapadat. Ty výzvy na podporu jednak vybudování sekretariátu EOSC.cz, tak na podporu budování datové infrastruktury samotné by měly být vyhlášeny již v průběhu tohoto roku, nejpozději na počátku roku nadcházejícího, přičemž předpokládáme, že v rámci té architektury bude vytvořen již zmiňovaný sekretariát EOSC.cz, který by budoval národní repozitářovou platformu, jakožto určitý centrální hub datové infrastruktury, zabezpečoval by rovněž tedy společné hardwareové a softwareové zázemí a zároveň by zabezpečoval nejrůznější diseminační a školící aktivity tak, aby se nejen znalosti a informace, ale rovněž kompetence šířily napříč českou výzkumnou komunitou. A paralelně k tomu budou poté
podporovány vědně oborové klastry v budování národní datové infrastruktury. V tomto bych rád zdůraznil, že nezačínáme s touto prací na zelené louce, protože řada výzkumných infrastruktur nyní provozovaných již dávno a některé z nich třeba i 10 a více let naplňují kritéria EOSu, naplňují kritéria FAIR nakládání s vědeckými daty. A toto jsou v podstatě taková ohniska pro implementaci EOSu, která by určitým mechanismem sněhové koule měly napalovat další a další partnery. Ta dnešní událost, ta dnešní akce, která probíhá na Masarykově univerzitě, je součástí EOS Proučov 2022. Je to série eventů, které probíhají v Praze, Brně a Ostravě a mají za cíl přiblížit EOS k širší komunitě než tomu okruhu stakeholderů, kteří o EOSku již velmi dobře vědí a zapojují se do těch prací. A velmi rád bych zdůraznil, že implementace EOSku je inkluzivní aktivita. A ty pracovní skupiny, ať už připravující společné parametry národní datové infrastruktury, či ty pracovní skupiny zaměřující se na oblast jednotlivých vědně oborových klastrů, jsou inkluzivní, jsou otevřené. Takže jakýkoliv zájemce, který je schopen přispět, je vítán. A podobným způsobem, to znamená na základě inkluze, by měla samozřejmě probíhat implementace EOSu i v tom globálním měřítku. Vzhledem k tomu, že k jednotlivým technickým parametrům té datové infrastruktury a konceptu samotnému bude mít podrobnou přednášku pan profesor Luděk Matiska a jeho kolegové, tak já si pro tuto chvíli odločím. A ještě s vámi přibližně půl hodiny zůstanu pro případ, že byste měli jakékoliv dotazy. A závěrem dodám, že jakkoliv je velmi exponovaným subjektem, angažovaným v implementaci EOSu v České republice, Masarykova univerzita ve spolupráci s CESnetem a Vysokou školou báňskou technickou univerzitou Ostrava, tak je to samozřejmě aktivita, která je zastřešena také na té celonárodní politické úrovni. Konzorcium e-infra.cz, které je vlastně nositelem e-infrastrukturních služeb v České republice, obdrželo mandát zastupovat Českou republiku v oné EOS Evropské asociaci a s ohledem na e-infrastrukturní služby, které poskytuje v České republice, je naprosto přirozený partner pro to, aby koordinovalo, neřídilo, ale koordinovalo implementaci iniciativy EOSu v České republice. Takže já jsem moc rád, že s e-infra.cz takto intenzivně spolupracujeme a předávám slovo zpět do konferenčního sálu kolegům a opakuji, pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak přibližně do 10:45, než se budu muset odpojit na další jednání. S vámi určitě zůstávám. Děkujeme moc, panu řediteli, za úvodní slovo. Děkujeme moc. Dovolím si do mě přidat druhé úvodní slovo panu profesorovi Židuškovi Matiskovi jako zástupce e-infra.cz a hned mu to přepnu na prezentaci. Ne, za ten program ještě. Ano. Dobře, děkuji, dobrého dne, podle všeho já bych měl být schopen mluvit dostatečně hlasitě, aby mě slyšel tady ten mikrofon, co čouhá nade mnou, takže já si vás dovolím nejprve znova také jménem organizátorů celé téhle akce přivítat na téhle druhé akci EOSk Roadshow 2022. Já mám teď trošku problém, že po té, co všechno pověděl pan ředitel Levák, tak nevím, jestli moje prezentace nebude vypadat jako opakování, ale třeba to nepůjde, nicméně předtím, než se do ní pustím, tak jenom tady ukážu, ten program má dva vlastně metabloky, je to zpřesnění toho, co jsme dali jako program původně na webu. Uvidíte, že ta první metablok je tvořen třemi přednáškami, které by vám měly dát vlastně základ, a to jsou přednášky, které jsou v podstatě stejné jako to, co zaznělo předevčírem v Praze a jako to, co by mělo zaznít zhruba za 14 dní v Ostravě. A pak máme ten druhý, pořád ještě vlastně dopolední, ale
tak si předobědový blok, metablok, který je tvořen dvěma částmi. Jedna, která je specifická tady pro tohle setkání, což je jednak oblast citlivých dat, a jednak by tady paní profesorka Klánová nám měla něco říct o tom, jak je Irene vlastně příkladem toho, proč má smysl mít férová data napříč nejrůznějšími obory, protože prostě některé současné vědecké i společenské výzvy potřebují spolupráci, která je extrémně multidisciplinární. A druhá část toho budou specifické požadavky a specifické záležitosti kolem citlivých dat, protože ty samozřejmě vyžadují citlivou péči. A závěrem uděláme diskuzi a máme nějaký blok, kde se budeme snažit i vás, i ty, co jsou na dálku, nějakým způsobem trošku aktivně zapojit do celé tady téhle akce. Takže prosím, během toho celého budete mít možnost klást otázky, ale základní představa je, že na konci té poslední zhruba půl hodině máme blok právě na to, abyste interagovali a abyste aktivní zase byli vy a my byli spíše ti, kdo se snaží na to zareagovat. Takže to je všechno a teď tedy poprosím, když by mě přepnul na moji prezentaci. Ta moje úvodní prezentace je nebudu prezentovat pana ředitele. Tak. Jo, a funguje to. Moje úvodní prezentace vlastně se pokusí trošku podrobněji a s použitím slajdu na pozadí povědět něco o tom, co už tady naznačil pan ředitel Levák. To znamená na začátek vůbec celková základní motivace, kde se nám ten EOS vzal a co stojí za ním, že to není jenom jako nějaká jedna vytržená aktivita. Ten celý základ je, že už dlouhou dobu, a vy jste se s tím pravděpodobně setkali v kontextu open access, změny přístupu k publikacím, se mluví na celosvětové, nebo aspoň v tom pokročilém světě, oblasti o otevřené vědě. O vlastně posunu vědy od toho, že si vědec bádá někde v té své věži ze slonovinové kosti a možná někdy takhle z výšky spustí nějaký svůj výsledek, že se to převádí daleko více do toho, že spolupráce, multidisciplinarita, velké týmy, velké vzájemné, mohou to být i malé týmy, ale zase využívající výsledky, tak jak říkal Newton, že stojí na ramenou obrů, tak v podstatě si tady můžeme představit, že těmi obry jsou ty obrovské datové sady. Na druhé straně také, že plno vědců vyprodukuje velmi mnoho zajímavých dat, ale těm datům se pak už nikdo jiný nedostane, přestože to bylo placeno z veřejných peněz, což je ta druhá motivace. To znamená celkový princip otevřené vědy postavený na tom, že by bylo dobré, aby výsledkem práce vědců nebyly jenom ty publikace, ale také všechna data, která vlastně k těm publikacím vedly, a to dokonce i nejenom ta data, která vedou přímo k těm publikacím, protože vy z vás, kteří pracujete odborně vědecky, tak víte, že už do delší dobu časopisy a podobná publikační média vyžadují nějakou základnu v podobě nějakých dat, ale tady se nemluví jenom o těch datech, které souvisí bezprostředně s tou publikací, ale o celé té datové základně, která stojí za tím, že z ní a z nějakých částí těch dat vznikají pak publikace. Typickým příkladem oblasti, která se tomuhle věnuje už desítky let, je astronomie, která sdílí data, která jsou z nejrůznějších astronomických zařízení, tedy teleskopů, jak už optických, radio, dalších, a je schopna produkovat neskutečné množství velmi excelentních vědeckých výsledků, nejenom díky přímému pozorování, ale díky tomu, že se k této sadě dá dostat a že další věci mohou zpracovávat nad nápady, které přicházejí nad nimi. Samozřejmě k tomu patří k té otevřené vědě, patří jiný způsob hodnocení impaktu vědy. Nejenom tedy tím, kolik máte publikací a v jak kvalitních časopisech, ale také tím, jakým způsobem vlastně na čem pracujete, jakým způsobem pracujete s těmi daty, jakým způsobem ta data případně dáváte k dispozici, jak kvalitní data a co se z těch dat dá použít jinde, jestli tohle je také věc, což samozřejmě tím se ten EOS přímo nezabývá, ale to zázemí té otevřené vědy ano. Čili důraz je na spolupráci a znovu použití výsledků, které někdo už dosáhl, a to nejenom těch publikovaných, ale i těch primárních dat. A ta otevřená věda jako celkový koncept stojí na, uvádí se, že stojí zhruba na 8 pilířích, z nich
Nás zajímají explicitně dva a jeden známe všichni. Ten, kterým známe, je ten Open Access směrem k otevřenému publikování a ty další dva jsou právě EOSC a Fair Data. Těch dalších pět se už víc věnuje například tomu hodnocení vědy, způsobu toho impactu a podobně. Ty stojí mimo. Čili, jak jsem říkal, v srdci celé otevřené vědy jsou vlastně data. Data jako klíčový prvek, který říká, publikace je jeden výstup, ale data, vědecká data jsou vlastně druhý výstup a stejně jako publikace, ta data je potřeba dát k dispozici dalším. Samozřejmě důraz je na bezbariérový přístup, samozřejmě tohle by nebylo možné, kdybychom neměli IT, kdybychom neměli informační technologie, protože ty jednak nám dovolují ta data vůbec vyrábět v těch objemech, ve kterých se dneska pohybujeme, ale jednak nám vůbec umožňují přemýšlet o tom, že je dokážeme sdílet rozumným způsobem za rozumnou cenu, protože bez toho by to pochopitelně nefungovalo. A ta otevřená věda se nám potom jako celkový koncept promítá do dalších těch subkonceptů, jako je právě open access, open data, open whatever. Nicméně se ukazuje, že open data koncept, ve smyslu, že vy změříte nějaká data, okamžitě je poskytnete vědecké komunitě, aby je jakýmkoliv způsobem zpracovala, že je příliš radikální a ve skutečnosti nemusí vůbec vést k tomu, co bychom chtěli a navíc může mít v některých oblastech narážet i pochopitelně na právní a jiná omezení, protože těžko data, která například sbíráte o pacientech nebo obecně o lidech, třeba v sociologických průzkumech, tak nemůžete v téhle podobě zpřístupnit ostatním, protože vám tom brání etické i právní omezení. Takže tenhle koncept se postupně předělá do pojmu fair data. A fair data tady je nahoře, ale to, co znamená fair data? Fair data znamená, že máme data, nad kterými jsme se trošku více zamysleli a nějakým způsobem jsme je uspořádali. To znamená, že jsou to data, která jsou někde spolehlivě uložená, abychom se k ní mohli případně dostat, a jsou uložena ve formátu, který známe. To znamená, je popsáno, co je to vlastně za data, víme, co to je. Jsou známy podmínky, a to je rozdíl toho fair mezi tím open, podmínky, za jakých se k tomu někdo druhý může dostat. To znamená, že vy si sami jako autoři nebo majitelé těch dat prostě definujete, jak já říkám, musí to být člověk, který pláče, když je úplně. Tak pokud pláčete, když je úplně, smíte se k těm datům dostat. A to je ta další část, že v okamžiku, kdy ty podmínky splníte, ta data by měla být dostatečně dobře popsána a dostatečně připravena, abyste se k ním pak už mohli dostat. Aby pak nevznikla další půlroční bádání, co to vlastně je, abyste na konci zjistili, že to není právě to, co potřebujete. Čili to je tahle, mají samozřejmě nějaký jednoznačný identifikátor, abychom na ně mohli odkazovat, to znamená, abychom například v budoucích publikacích místo toho, že k ním připojíme nějaký blok více či méně pořádně poskládaných dat, tak prostě v publikaci uvedeme odkazy na ty datové sady, ze kterých ta publikace vznikla, ty datové sady jsou někde uloženy a vlastně celý ten proces je zjednodušen a reprodukovatelnost výsledků, ověřitelnost výsledků se tímhle výrazně podpoří jako jedna z podstatných věcí. A samozřejmě očekává se, že v rámci toho celkového popisu těch dat máte také nějaké informace o původu těch dat, případně věci, které sledují k té kvalitě dat a podobně, abyste, pokud se vy jako vědec podíváte na tu datovou sadu, chcete s ní nějak pracovat, abyste měli přiměřenou důvěru, že to má smysl, že to prostě není jenom nějaký junk, kterého dostanete pak zcela nesmyslné údaje. Čili zjednodušeně řečeno, fair data jsou vlastně řádně zpracovávaná data. A to je jeden z těch konceptů otevřené vědy, ne že ona je nějaký další úroveň, další zatížení vědců, místo toho, aby oni dělali pořádně jaksi vědu, tak se musí věnovat nejrůznějším organizačním a jiným záležitostem. Tady je vlastně představa za tou otevřenou vědou, že když si navykneme a nabereme správné zkušenosti tak a schopnosti, tak se nám vlastně to, že tahle data takhle připravujeme, zpracováváme a tohle stane naprosto přirozenou součástí vědecké práce, což pomůže i nám jako vědcům v okamžiku, když nás třeba někdo obviní, že jsme špatně interpretovali ty data, můžeme ukázat, se kterými jsme pracovali a můžeme nechat ty ostatní, ať si to teda ověří a ukáže se, kdo má pravdu. Nedostaneme se do situace, že řekne, ajajaj, ta data se ztratila a v tom okamžiku vlastně jakákoliv obvinění zůstanou viset ve vzduchu a neexistuje cesta, jak bychom se toho mohli takového obvinění seriózně zbavit.
Na co je to European Open Science Cloud? European Open Science Cloud je v podstatě zázemí, technologické, programové, ale i procesní, které by nám ten ideál těch férových dat a té celé práce a i toho ukládání, tak vlastně měl pomoci vytvořit. Zjednodušeně řečeno, EOSC je něco, co by nám mělo poskytnout, nebo v jehož rámci, my bychom měli vědět, kam ta data dlouhodobě uložíme, měli by nám to dát nástroj na snadnou správu dat, to znamená, abychom my ty data uměli správně popsat, abychom mohli říct, že tahle data mají být uložena na 10 let a po 10 letech mohou zaniknout. Nástroje na to, abychom mohli přidělovat ty permanentní identifikátory. Tohle všechno a samozřejmě také nástroje na to, abychom my mohli rozhodnout, jako majitelé, autoři dat, kdo k ní má přístup. Abychom ho mohli přidělit, ale také odebrat. A to na poměrně detailní úrovni. Něco k tomu možná zazní kolem té citlivé daty, kolem té části o citlivých daty. Čili tohle všechno je vlastně EOSC. Nějaké prostředí, které nám umožní, abychom s daty, se kterými pracujeme, se která sami vytváříme nebo ke kterým se dostáváme, měli opravdu v té lépe uspořádané podobě, abychom měli zázemí, které nám tohle umožňuje. Abychom to nemuseli řešit každý sám a abychom pak samozřejmě neměli řešení, že já si myslím, že je to dobře a on si také myslí, že je to dobře, ale když se pak na to vzájemně podíváme, tak stejně ta data nejsme schopni použít, protože prostě můj pohled a jeho pohled je absolutně odlišný a nemáme ani společnou základní bázi a pak nakonec zjistíme, že ta data ani neumíme přenést z jednoho místa na druhé. Čili druhá věc je, který ten EOSC je, to není jedna infrastruktura, prosím, to je rozdíl od jak si těch klasických budovaných třeba S3 infrastruktur. EOSC není infrastruktura, EOSC je opravdu spíše koncept, federovaný koncept, který říká, chceme dosáhnout toho, aby takové prostředí existovalo, ale víme, že to nemůže být jedno řešení na jednom místě, kam všichni nalijí svoje data a odkud všichni zase všechna data budou tahat. Čili to, co potřebujeme, je, že vlastně je to federované, což znamená, že to můžeme vyvíjet per partes. Můžeme si to také v rámci třeba institucionální a zejména národní nadefinovat v podstatě podle svého, když se shodneme na těch základních principech a když potom do té praktické implementace promítneme nějaké základní standardy a rozhraní, které nám dovolí, aby ta interoperabilita na téhle úrovni vůbec mohla existovat. Jak už zaznělo, Evropská komise explicitně EOSC podporuje už skoro 10 let, jako 2014-2015. Na druhé straně, pokud někdo z vás pracuje v některých výzkumných infrastruktur nebo i mimo ně, tak si najednou uvědomí, že plnost těchto principů, možná ta jeho výzkumná infrastruktura nebo to, co jí předcházelo, naplňuje už dávno předtím, než vůbec pojem Fair Data a EOSC se vynořil. Což je také podstatné, a to je ta druhá část toho federovaného principu, že samozřejmě EOSC nemá v nejmenším případě zájem cokoliv rozbít. Má zájem to podpořit a propojit a dostat, jak bych řekl, že tak jako se říká, celek není jenom jednoduchý součet jednotlivých součástí, tak tady je to přesně tak, to, že máme jednotlivé věci, které chceme překlopit do něčeho, co bude víc než ty jednotlivé části. České republice. Pan ředitel Levák zmínil dokument Architektura implementace EOS v České republice. Ten vznikl zhruba v polovině minulého roku na základě přiměřeně široké spolupráce EOS platformy při MŠMT. A tady tenhle dokument definuje základní koncepty a principy implementace EOS v České republice. V podstatě ten základ je, došli jsme ke shodě, že v České republice chceme EOS implementovat právě s důrazem na ta data a na vytvoření zázemí i lidského, i procesního, na to, abychom s těmi daty chytře pracovali. Také byl zmíněn koordinační z té EOSC platformy, ta koncem roku jaksi zanikla a místo na jejím místě vznikl už formálně ustavený koordinační výbor EOSC, což je vlastně poradní orgán na ministerstvu. Předsedají mu náměstkové paní profesorka Vildová a pan Velčovský, čili je to ta vysoké školy a výzkum plus operační programy. A je tady ta plánovaná podpora v rámci OPEJAK. Takže najednou máme ze té strany ministerské, vládní, máme řečeno ano, naimplementujte, ano, přijdou na to nějaké peníze a v podstatě to, o čem se bavíme, je, a vy vymyslete, jak by se ty peníze nejlépe měly v republice použít.
Takže to, co vzniklo, ten dokument, ta architektura, to je říkáno dobře, když se chceme dívat na ta data, chceme je brát jako klíčová, tak udělejme to jako federovaný systém FAIR dat a souvisejících služeb, takhle je ten EOS i interpretován na té celoevropské úrovni a naše konkrétní instanciace tohohle ideálu je národní datová infrastruktura, což je zase komplexní federovaný systém, který se snaží naplnit to, co jsme si před chvílí řekli, co jsou vlastně fairová data, čili to zázemí doopravdy zatím vytvořit. Na druhé straně, pochopitelně to nemůže být jenom to technické řešení, protože Open Science je o celkovém přístupu, o nových znalostech, nových schopnostech, novém trošku způsobu práce vědců, čili je to otázka podpory a rozvoje lidských zdrojů, vzdělávání vědců, nové kompetence, které buď mohou vznikat jako samostatné pozice, nebo prostě někteří vědci si je vezmou jako součást svého datové analytici, který se dneska už objevují, tak mohou k ním přidat jako kompetence data kurátorství a podobně. Počítá jednoznačně ta architektura národní implementace, počítá s tím, že v řadě oblastí již repozitáře, to je místa, ve kterých plus minus férová data, nebo data, která bychom chtěli verifikovat, tedy převést do té podoby, aby splňovali ty základní principy, už máme. A to určitě není zájem, aby se narušili. To, co je zájem, je tohle propojit a udělat jako jednu ze součástí celé té národní datové infrastruktury. Ta datová odličí jsou zpravidla, ale nikoli výhradně v rámci velkých výzkumných infrastruktur. Proto jsou pro nás třeba velké výzkumné infrastruktury primární partner, protože víme, že oni mají často zkušenost, která předchází vůbec tomu, kdy se o fair datech začalo mluvit. A mluvíme tím pádem o samostatných datech. Nemluvíme o datech, které přidáte k publikaci, ale o datech jako svébytném elementu, který existuje nezávisle na tom, jestli z toho nějaká publikace vznikla nebo nevznikla a stejně musí žít, protože potenciálně z něho něco zajímavého vznikne. Ta národní datová infrastruktura má zhruba 4 základní klíčové komponenty. Nebo 4 základní komponenty. 2 jsou klíčové, jedním je národní metadatový adresář, což je vlastně místo, které nám zajišťuje tu FAIR, to F z toho FAIR, to znamená nalezitelnost. Místo, do kterého chceme, aby se zhromáždila základní metadata o tom, jaká vlastně vůbec data v České republice, výzkumná data, v České republice se produkují, kde jsou a základní podmínky k jejich přístupu. Je představa, že samozřejmě i u toho metadatového adresáře bude hierarchie, na té nejvyšší úrovni budou jenom základní údaje, které nám dovolí při vyhledání říct, ano, ta data tady jsou a poslat nás někam na podrobnější třeba oborový adresář a katalog ontologii, která pak už podrobněji popíše, co přesně tam je za data a přidá další podmínky. Ale budeme mít jeden vstupní bod, ze kterého se dokážeme ideálně, a to nezávisle na tom, kde fyzicky ta data doopravdy jsou. Klidně výzkumná infrastruktura může mít v rámci své dohody, že ona ukládá data do nějakých repozitářů, kteří jsou v Německu nebo ve Francii, ale v tomhle národním metadatovém bude informace o tom, že taková data v České republice vůbec byla vytvořena a že tam někde jsou a dají se dohledat. I tohle by ten koncept měl být schopen. Tohle je plánováno, že je centrálně spravovaná komponenta v rámci těch dvou individuálních systémových projektů a pracovní skupina, kterou také pan ředitel Levák zmínil, pracovní skupina metadata se tomuhle věnuje. Pak klíčem, jádrem celého toho NDI, té datové infrastruktury, je národní repozitářová platforma, což si v podstatě můžete představit jako Amazonní cloud pro data. To je systém, ve kterém je možno vytvářet i vlastně vlastní repozitáře s vlastními podmínkami pro to, co se tam ukládá, podmínkami pro to, jak se k těm datům, co tam jsou, přistupuje a podobně. A tyhle věci se tady v tomhle nazývá férově a vytvořme si prostředí, ve kterém se možná a měli by otevřít celé možnosti dalšího vědeckého výzkumu, postaveného mimo jiné na tom, že ta data nezůstávají velmi cená a excelentní data nezůstávají u někoho pod stolem a vlastně zbytek vědecké komunity o nich neví. A pokud se do toho chcete zapojit, tak prosím, v současné době jsme v přípravné fázi, ještě ani jako jenom ty zastřešující projekty jsou v nějaké podobě, že jsou
vlastně připraven. U všem ostatním jsme teprve v přípravné fázi, nic není financováno, všechno je dobrovolný příspěvek, ale primární je zapojení do těch pracovních skupin, protože v nich a mezi nimi se vlastně řeší, jak to celé doopravdy pak nasměrovat a případně pak i uchopit v podobě budoucích podpořených projektů. Tak a to je z mé strany všechno. Já vám velmi děkuji a končím. Děkujeme panu profesorovi za přednášku a nyní máme prostor na jeden dotaz, jeden, dva krátké dotazy. Tak, otevírám diskuzi. Já to budu až do konce samozřejmě. Já přinesu jenom mikrofon. Dobrý den, děkuji za pěknou přednášku. Chtěl se ptat, mluvili jsme o Evropě, pokud vím, jaká je situace ve Spojených státech, v Číně, v Japonsku a jiných velmocí informatických. Spolupracujeme? No, tak jako Evropa spolupracujeme i nespolupracujeme, protože samozřejmě celé ty principy otevřené vědy také v současné době naráží trošinku na geopolitickou situaci a na to, jak co chceme otevřít. Proto taky říkám, že celý ten radikální princip otevření dat se už jako před nějakou dobou přetransformoval do toho spíše jaksi uspořádaných dat. V Americe se dá říct, Austrálii, s Austrálií tady v těchto oblastech spolupráce přímo na evropské úrovni existuje. Americe je to vždycky, jako pokud čeho sledujete tady tuhle, je to částečná spolupráce a částečná kompetice. Nicméně ty principy, ten základní princip, že data jsou cenná a že z daty je potřeba pracovat tak, že si je nedrží ten, kdo dostal grant ze státních peněz, takže to nejsou jeho soukromá data, ten ve skutečnosti v některých oblastech v Americe je mnohem dál, než je Evropa. A myslím si, že to také trošku pomáhá tomu inovativnímu prostředí, co je v Americe. O Číně, jako já moc nevím, jak, jako abych věděl, a věřím, že Čína určitě si to bude dělat stejně po svém. A Čína je teďka jako jeden z těch, u kterých se právě jak si přemýšlí, do jaké míry ta otevřená data mít v té úplně, nebo vůbec tady to v té úplně super otevřené oblasti, protože se ví, že Čína to umí velmi dobře zpracovat. Takže Čínu by Amerika jistě, Austrálie také, Evropa také, jsme na různých úrovních. V Americe je třeba daleko dál oblast využití veřejných dat pro výzkumné odpady, než je třeba v Evropě nebo zejména v České republice. Tam plno dat, která u nás prostě úřady nepouští, nedávají, ta už dávno jsou v Americe k dispozici pro vědecké i komerční použití. A k tomu má i Evropa komplementární program Digital, že tohle je pod vlastně horizontální partnerství pro Horizon Europe. Vedle toho je Digital Europe, který je víc zaměřený na jako praktické komerční nebo public požadavky. A ten má zase koncept Data Spaces, což je vlastně komplementární koncept tomu, co v tom výzkumném má budovat EMUS. Děkuji za otázku, děkuji za odpověď. Zeptám se ještě jedna otázka, než půjdeme dál. Tak, no. V naší organizaci v současné době spravujeme dvě databáze biologických dat a snažíme se vlastně ty databáze udělat i jako nějaký takový standard pro to, jak by si ty biologická data měla uchovávat, protože obecně za to pro ty biologická data je problém v tom, že nějaké standardy většinou chybí. Bylo by možné třeba ty naše modely použít jako nějaký předpis pro to, co vy budete používat vlastně tady v této vaší infrastruktuře, takže by se vlastně ty naše současná data mohla napojit na to, co by mohli poskytovat třeba další uživatelé. To je ta první věc, na to řeknu. Obecná odpověď zní jistě ano, ta konkrétnější je, spojte se tady s tou BioHealth School, protože pod ní máme i ty biologické věci, že máme tam i BBMR, který taky pracuje s biologickými vzorky. Tak tohle, a ano, tohle je přesně věc, kterou my si budeme muset v rámci těch tematických skupin jak si vysvětlit. Z mého pohledu, já bych nejraději, kdyby ty projekty primárně podporovaly právě takovéhle aktivity. Ontologie, posun téhle oblasti, širší jaksi dopad, bavení se o tom, že tahle skupinka si to představuje tak, takhle, takhle, ale přitom pracují prakticky se stejnými daty a možná přestali vnímat, co se děje v Evropě, nebo naopak i v Evropě se to začíná potkávat, tak tohle podpoří. Takže jaksi tady jsou tyhle, to, co vy jste, tak jednoznačně patří k tomu, co je tady uveden jako kolega Vondrášek,
jako koordinátor zase tady téhle oblasti, takže prosím, můžete i přes mě nebo přímo na Jirku Vondráška si prostě spojit a zapojit se zejména na webu, je možnost se zaregistrovat do těch pracovních skupin. My všechny ty pracovní skupiny jsou pořád otevřené, protože prostě hledáme lidi, se kterými je o čem mluvit. Takže tam přijdou s něčím aktivním, nejenom poslouchají. Tak díky za otázku a díky za odpověď. A já už bych teď ukončil diskuzi a pojďme na další část programu, což bude přednáška doktora Michala Růžičky, také vedoucího pracovní skupiny právě základní služby na téma služeb národní datové infrastruktury. Moment, já mám se tomu prezentaci, předávám mikrofon. Tak, děkuju. Děkuji, přeju pěkné dopoledne a jak už tady zaznělo, budeme se této přednášce bavit o tom, co vlastně očekáváme, že by nám NGI mohlo přinést. Takže já to teď z toho vysokoúrovňového pohledu zkusím přehodit trošičku do té nižší, praktičtější oblasti a zamyslet se nad tím, co by to vlastně mělo přinést nám jako v podstatě řadovým vědcům, řadovým výzkumníkům, řadovým uživatelům téhle infrastruktury a proč by to tedy pro nás vlastně mělo být zajímavé. Tak, já pokud jste někdy viděli nějakou mou přednášku, tak jste možná už někdy zahledli tady tohle kolečko. Já tento obrázek používám poměrně často, protože mi přijde hrozně praktický k tomu, abyste si hned na začátku uvědomili, že pokud se bavíme o datech výzkumných, tak ona je to věc, která má poměrně dlouhý životní cyklus a je to spousta kroků, které se z daty dějí. A tak mimochodem, když třeba potom vychází nějaký vědecký článek, nějaká publikace, tak to je zhruba v tomhle místě, kde to tady tak jako vypadne jako takový mezivýsledek. Ale spousta věcí se musí stát už předtím a spousta věcí se potom taky musí stát ještě potom. V optimálním případě teda hned na začátku je tam nějaké plánování, takže si vlastně trošičku bez rozmyslíte, co chcete udělat a co to bude znamenat, třeba kolik budete mít dát, kde budete ukládat, co vás to uložení bude stát. A podobné věci. A na konci by to v ideálním případě mělo tedy sloužit tomu, že když už někdo zaplatí to vyprodukování a zpracování dat, takže se ta data potom ideálně budou uchovávat pro nějaké další použití a úplně optimálně taky použít. Takže tohle je spousta věcí, o kterých je potřeba přemýšlet. A tím se dostáváme k tomu, o čem tady chci mluvit primárně. Proč by pro vás NDI měla být zajímavá a co by vám to mohlo přinést. Úplně optimálním případě by NDI pořešila celý tenhle cyklus životních dat, výzkumných dat. V praxi to asi nezvládneme pokryt úplně celé, ale stejně bychom asi měli o tomto obrázku v této souvislosti přemýšlet a NDI by nám v tom měla maximálním způsobem pomoci. Tak. A jak už tady myslím taky zaznělo v předchozí přednášce, tak já jsem vedoucí té skupiny základní služby. Mimochodem, ta skupina je stále otevřená a přijímá určitě nové členy, takže pokud je zabrousíte na web aimfree.cz/iosk, tak se mimo jiné dostanete k seznamu těch skupin a je tam formulář, kde se můžete přihlásit a dostanete se k těm materiálům interním, dostanete se do mailing listu a dozvíte se zkrátka, co se v té skupině děje. A protože ta skupina už nějakou dobu pracuje, tak už jsou z toho nějaké výstupy. Protože se tady máme bavit o tom, co očekáváme, že to NDI nám přinese, tak my jsme nějaké služby identifikovali a dali by se rozdělit do několika kategorií, které máme vypsané tady. Takže jsou to jednak důvěryhodné repozitáře, to znamená místo, kde můžeme ta data uložit. Tady rovnou zdůrazňuji, že cílíme na to, aby to nebylo jenom odkladiště nějakých archivních dat, kde tedy bezpečně uložíme a budou tam ideálně na pořád uložená a dostupná, ale chtěli bychom to budovat skutečně jako datovou infrastrukturu, která nám pomáhá i s prací s těmi živými daty. Za chviličku si řekneme, že s tím hodně souvisí třeba i persistentní identifikátory, aby jsme byli schopni se na to jednoznačně odkazovat. Už tady zaznělo, že se nebavíme o otevřených datech, ale o fair datech, takže chceme si nějakým způsobem řídit ten přístup, aby to nebylo úplně bezbřehé, nekontrolované šíření informací. Před chvilkou jsem mluvil o tom, že na začátku je dobré si sednout a začít se zamýšlet nad tím, udělat nějaký plán, takže to je další věc, kterou bychom chtěli. Hodně důležité bude strojové zpracování, jak je tak čím dál víc, tak je stále
podstatnější, aby jsme to nedělali ručně, ale aby se maximum věcí automatizovalo a podobně. Budeme se bavit o fair datech, pak nějaké služby pro transfer dat, aby jsme byli schopni mezi sebou vyměňovat, případně se k ním zkrátka dostávat. A pokud má být služba, tak se určitě chceme bavit také o nějaké úrovni kvality služeb, kompatibilitě s tím existujícím, protože jak tady zaznělo, nechceme to stavit jako něco, co bude odtržené od toho, co už existuje a funguje dobře. A když máme na jedné hromadě spoustu informací, spoustu dat, tak samozřejmě dává smysl řešit nějaké statistiky, přehledy a podobně. A tohle celé je samozřejmě náš, nebo by měl být náš národní příspěvek budování IOSku, protože to není tak, že tady je nějaký IOSk a my teď jako se snažíme o kompatibilitu, ale píše to o tom, že my tady děláme nějakou věc, která nám případně je smysluplná a zároveň to zapadá do té mozaiky IOSku, kde se podobné věci vlastně dějí napříč Evropou. Takže tolik úvodem a říkal jsem, že to zkusím říct trošičku praktičtěji, takže zkusíme si tady takovou lehonkou pohádku od nějaké datové sady, kterou jsem z okolností před pár měsíci řešil se svými kolegy. Oni přišli s tím, že jsme dřív se bavili o nějaké zpracování na nějaké organizaci a podobně a přišli s tím tak, že teď mají teda dataset, který mají navázanou na publikaci jim zadí, to je bezva. A teď si teda uvědomili, že ten dataset má skoro 300 giga a že úložiště, která běžně používali, typu Denver, Mendeley a podobně, takže s tímhle už jim řekl, sorry, tohle už je na vás moc velké, tady to si jak někde uložte jinde. A teď vlastně přemýšleli, jak to udělat. A že by to vlastně nechtěli nějak jako osekávat a že by to chtěli dát k dispozici celé a co vlastně s tím. Což předpokládám, že je asi věc, na kterou jste asi někdy taky narazili ve své praxi, nebo se na vás o něco podobného s vámi obrátil. Takže to je přesně ta věc, která se naváže na tu první kategorii věcí. Zkrátka potřebujeme místo, kde ta data jsme schopni uložit, a to i v okamžiku, kdy ta data jsou třeba velká, nebo jsou citlivá, že nemůžeme uložit jen tak na nějaké úložiště a podobně. Takže s tímhle by nám primárně NDI mělo pomoci, jak už jsem zmiňoval, míříme tedy i na ta živá data, nejenom na to archivní, takže v tomhle případě jsme se bavili o nějakém repozitáři, kam dáme archiv dat, vystavíme, ale chtěli bychom tohle mít provázané i na ta živá data. Počítáme samozřejmě s tím, že tady biologie, lékařství a podobně, typicky tam bývají citlivá data, takže chceme tam mít i vlastně adekvátní technické procesní nastavení pro ta citlivá data, o tom se nakonec budeme bavit dneska odpoledne, nebo v těch pozdějších blocích více, tady se Zdeňkou Dluhovou a dalšími. Co prakticky to tedy znamená, že například očekáváme, že tahle infrastruktura bude mít nějakou hodnou certifikaci, co se týká důvěryhodných repozitářů. Ten pojem důvěryhodné repozitáře už se možná potkali v okamžiku, kdy jste třeba řešili něco s Horizonem Europa podobně, kde ta definice je teda taková relativní gumová a ten důvěryhodný repozitář může být cokoliv od jakéhokoliv podstatně institucionálního repozitáře až po něco, co má nějakou konkrétní ISO certifikaci. Takže pokud my se tady bavíme o něčem konkrétním v případě NDI, tak nám jako dobrá věc připadá v současné chvíli něco jako Contrast Seal, což je nějaká norma pro důvěryhodné repozitáře, jak to dělat, a v případě těch citlivých dat by takový pěkný základ mohl být ISO 27000. Pro vás, pokud tady budete v roli, řekněme, řadových vědců, uživatelů, tak pro vás by to mělo znamenat, že vy se nemusíte starat tady o infrastrukturu a když zkrátka budete mít nějaký ten 300 gigový dataset, tak ho tam uložíte a můžete to používat. Naopak, pokud jste třeba odpovědní za nějakou IT podporu na vaší instituci, tak budete moct tuhle platformu použít, to byste třeba postavili svůj. Říct institucionální, možná ani institucionální repozitář úplně ne, ale spíše třeba nějaký oborový tematický repozitář a podobně. Zkrátka má to být skutečně platforma. Nebavíme se o tom, že máme jeden repozitář, ale bavíme se o tom, že máme platformu, kterou můžeme použít k tomu, aby jsme tam tady tyhle repozitáře sázeli v hůzky na krámě a mohli si stavit různé repozitáře pro různé druhé použití, tak jak potřebujeme. Tak. Říkal jsem, že to nemá být jeden repozitář, ale zaznělo tady, že už máme nějaké piloty, nějaké ukázky. A takovouhle nějakou ukázku, jak by třeba jedna taková instance repozitáře postavená nad touhle platformou mohla vypadat, tak je datový repozitář, který je teď nějakou dobu už v provozu od provozovaný sdružení CESnet. Nevím, kolik z vás už to ví, že na téhle adrese takovýto repozitář je k dispozici.
a můžete ho případně použít v okamžiku, kdy potřebujete někde nějakou datovou sadu zveřejnit. Tohle zhodou okolností nefungovalo ještě v době, kdy já jsem řešil s kolegy těch 300 GB dataset, takže my jsme to museli vyřešit jinak, ale reálně uvažujeme o tom, že tam tu sadu teď přesuneme. Co to pro vás může být zajímavé, tak je to, že třeba když nejste schopni vaší datové sadě přidělit na vaší instituci persistentní identifikátor, třeba DOI nebo něco podobného, tak tenhle repozitář to umožňuje udělat za vás. Rozhraní toho repozitáře vypadá takto, ta úvodní stránka, takže to takové klasické Google vyhledávání a po okamžiku, kdy vás vnímá, co tam je uloženo, dá se tam i browsovat. Je to skutečně pilot, který neběží ještě moc dlouho, takže ten obsah se tam teprve začíná budovat. Proč to tady ukazuju mimo jiné? Třeba proto všimněte si, že u jmen autorů jsou tady takové ikonky, nevím, jak se to dobře vidět, Orsidu, takže nejenom ta samotná data, která tam jsou, ale i třeba autoři jsou zase provazováni přes nějaké persistentní identifikátory, aby zkrátka jsme byli schopni jednoznačně odkazovat a prolinkovávat jednotlivé entity mezi sebou. A v okamžiku, když tam chcete nějakou svou sadu vložit, tak v současné chvíli je to tak, že se musíte zaregistrovat, tu registraci vám musí někdo schválit a podobně, což pravděpodobně nebude takhle jako na pořád. Ty registrace se potom pravděpodobně budou řešit spíše automatizovaně podobně. Zase v současné chvíli v tom repozitáři je poměrně důsledný kurátorský proces, že ta metadata jsou kontrolována a podobně, takže vy tady vyplníte nějaký formulář, abyste ty data popsali a podobně, a pak někdo jiný to ještě potom kontroluje a tak. Zase je to počátek. V okamžiku, když se tohle rozběhne nějak masověji, tak potřebujeme maximálně automatizovat. Takže v rámci NDI se určitě budeme zaměřovat na to, aby informace, které někde máme k dispozici, nebo je můžeme nějak automatizovaně vytáhnout, tak jsme pokud možno získali automaticky. A jak to bude možné, tak se pokud možno minimalizovalo nějaké potřeby ručního vyplňování a podobně. Tak. Několikrát už tady zazněly persistentní identifikátory, takže to je další hrozně důležitá věc, na kterou je potřeba v rámci fair dat a nějakého fairového zacházení s daty a jejich znovu použitelnosti myslet. Na toho jsme nakonec narazili i s těmi kolegy, že jsme říkali, OK, tak jsme teda vymysleli nějaké úložiště u nás na univerzitě, bezva, a jak to teda vlastně uděláme, protože jsme přesvědčeni o tom, že tohle nějaké pracovní úložiště, že to nebude uložené na pořád. Jednoduché, přidělíme tomu nějaký persistentní identifikátor, v našem případě konkrétně DOI, což shodou okolností v té době už jsme na univerzitě byli schopni dělat, a tím pádem do článku všude se bude dávat jenom to DOI a je to v pohodě, protože když potom to úložiště někdy v mezičase změníme, tak nám to vůbec nebude vadit a přes to DOI se tam člověk dostane. Takže persistentní identifikátory jsou hrozně důležitá věc. Upozorňuji na to, že se samozřejmě nebavíme o identifikátorech jen pro ty datové sady. Běžně tu určitě zrovna DOI potkáváte třeba u článků publikací. Pro osoby jsou jiné identifikátory, populárně třeba ORSID. Pro instituce jsou zase jiné identifikátory, populárně třeba ROR a podobně. Každopádně důležité ten princip, který to celé sleduje, je, aby se oddělili identifikace toho objektu jako takového od jeho aktuálního fyzického umístění. Takže v případě té naší ukázkové datové sady, tady máme nějaký identifikátor, to je to, co chceme dávat uživatelům a tohle si mají pamatovat, a že v současné chvíli to leží tady na té šílené dlouhé URL, tak to nás trápit nemusí, protože ten člověk dostane, a když se ta URL někdy změní a přesuneme to třeba do toho repozitáře CSNET, nebo to potom přesuneme do NDI nebo ještě někam jinam, tak nám to vůbec nevadí, že se to mění. Další důležitá věc je teda ta jednoznačnost. To se zase hezčí ukazuje třeba na lidech. Někoho, kdo je v článku napsaný jako novák, tak takových lidí hrozná hromada a nemusí to nutně znamenat, že jsou to dvě fyzické osoby. Naopak u jedné fyzické osoby může být spousta různých variant, tak se to může ve článcích objevovat, obzvláště když třeba mají třeba jméno, já nevím, v Facebooku nebo v něčem podobném a jsou tam navíc ještě hrátky s transliterací a podobně. Takže to s tímhle nám taky pomáhají ty persistentní identifikátory a navíc tady mají persistentní, takže v ideálním případě se nám nějaká základní metadata, která říká, čím je ten identifikátor přidělený, stará nějaká nezávislá třetí strana, takže když instituce zanikne, autor dat zanikne nebo něco podobného,
tak přes ta metadata někde zkrátka jsou upečovávaná, dozvím se, čemu to IDčko patří, a když třeba nakonec už ta samotná data někdo smazal, protože už nepotřeboval, tak se aspoň dozvím, jo, tohle IDčko máš dobře, odkazuješ se na správnou věc, ona už teda bohužel fyzicky neexistuje, ale bavíš se o té správné věci. V rámci EDI se samozřejmě budeme snažit následovat soudobou dobrou praxi. Jak jsem říkal, těch identifikátorů je docela hromada. Tohle je mimochodem tabulka z Task Force EOSku, která se zabývá prezentními identifikátory, takže vidíte, že těch identifikátorů je fakt spousta různých druhů pro různé typy objektů. A tohle se samozřejmě budeme snažit sledovat. Další věc je, že můžeme určitě narazit i na to, že pro něco nám třeba ten identifikátor bude chybět. Teď se zrovna bavíme o tom, jak dobře identifikovat výzkumné infrastruktury, protože to nejsou jako jedna instituce a věc se proto dalo jednoduše použít ROR. Takže o tomhle povedeme dialog a zase je to příležitost, jak vlastně to národní úsilí a národní projekty můžou přispět třeba i nebo ovlivnit i vývoj třeba na té evropské úrovni a můžeme vlastně dohodnout třeba něco, co se potom používat i dál, než jenom u nás. Tak. Hodně jsme tady zdůrazňovali, že potřebujeme precizně řídit přístup k těm datům. Někdy i samotná třeba metadata můžou být, nebo existence metadat může být citlivá, takže může se stát, že budeme chtít třeba říct těmhle informací detailním z metadat se dostane jenom tahle skupina lidí třeba po autentizaci a podobně. Takže tohle je obecný princip, ke kterému chceme směřovat, aby jsme byli schopni řídit přístup k datům a k metadatům na poměrně nízké úrovni a chceme to dělat pokud možno federovaně, to znamená nenutit uživatele k zakládání nějakých dalších účtů a jména hesel, ale spíš používat ty identity, které mají na institucích a podobně. My jsme tohle zase zvládali nějak rozumně propojovat. Čemu nám to hodně pomůže? Potřebujeme spolupracovat. To je jeden z zásadních věcí, proč se vůbec celý EOS řeší, že potřebujeme, aby týmy mezi sebou byli schopni efektivně spolupracovat. Takže přes řízení přístupů znalost identit budeme zkrátka schopni řídit, kdo se k čemu má dostat. S tím, že to nemusí nutně být, jako já to sdílím téhle osobě, ale uvědomte si, že data jsou dneska hodně vyžadována jako příloha k vědeckým publikacím. A někdy se stává, že se data podkladová už pro recenzní řízení. A v tomhle okamžiku může být užitečné, když je to klasicky za dvouti zaslepené recenzní řízení, tak může být potřeba, aby vy jste vlastně recenzenta pustili datum. On nevěděl, či ty data jsou a naopak byste nevěděli, kdo vám to recenzuje. Takže může být třeba užitečné mít možnost generování něco jako anonymní view only přístupů, že vy redakci řeknete, tak tenhle ten token dejte recenzentovi, on se přes něj dostane k těm našim datům, ale já se nedozvím, kdo to je, naopak on se nedozví, čí publikaci recenzuje. Takže to je jedna z dalších věcí, kterou by to mělo podporovat. Tak, služby pro podporu plánování správy výzkumných dat. To je hned ta vlastně první kostička, ten první segment v tom životním cyklu výzkumných dat. Hodně se vždycky snažím zdůrazňovat, že asi jste možná někdy slyšeli zkrátku DMP, což dost často odkazuje na Data Management Plan jako dokument, ale já vždycky se snažím zdůrazňovat, že potřeba toho spíš přemýšlet jako o procesu data management planning, protože je to věc, která by vás měla provázet tím projektem a jak projekt postupuje, tak se samozřejmě objevují nové skutečnosti, vyvíjí se okolní prostředí a tak, takže vy potřebujete se vlastně přizpůsobovat vývoji jak vašeho projektu, tak okolního světa a není to věc, kterou si napíšete někde na začátku a pak slepě to následujete dalších 5 let, protože to pravděpodobně s postupujícími měsíci nebude korelovat s realitou. Takže ta národní datová infrastruktura by vám k tomuhle zase měla dát nějakou podporu. Protože po vás budou grantovky často chtít, abyste dávali ten data management plan jako dokument, tak by vám v ideálním případě ta národní datová infrastruktura měla pomoci s generováním toho DMP jako dokumentu.
A protože spousta věcí bude pravděpodobně na té úrovni infrastruktury známa, pokud třeba použijete nějaký repozitář na té platformě, tak ten má pravděpodobně definovaný nějaké politiky, kde ta data jsou uložená, jak dlouho se drží a podobně, ví se, v jakých datových formátech tam ta data máte, jak dobře máte popsané metadaty, kolik toho je na objem a tak. Tak na základě tohohle všeho by vám ta infrastruktura měla pomoct vygenerovat, vlastně předgenerovat buď celý nebo aspoň významné části toho data management plánu. Příkladem nějakého nástroje, který se vlastně data management planningem zabývá, je Data Storage Wizard, který je vyvíjený pod Elixirem. A tohle je věc, kterou tady ukazují mimo jiné proto, nejenom, že to pomáhá s tím data management planningem, ale že je to taky nástroj, na kterém se dá pěkně ukázat ten další princip automatizace. A kromě toho, že to má takové běžné moderní funkce jako sdílení, real-time spolupráci, verzování a podobné věci, tak Data Storage Wizard má taky pěkně udělané API, takže vlastně veškeré ty věci, které tady v tom GUI děláte, tak ve skutečnosti jsou vlastně volané přes nějaké API, a tudíž to můžete dělat nejenom vy jako lidé, ale může se to pěkně volat strojově a ty informace, které tam máte, buď vyplňovat strojově, nebo naopak informace získávat a využívat je někde v nějakých jiných softwarech a podobně. Takže něco jako Data Storage Wizard nebo nějaké napojení pro podporu toho plánování by určitě mělo být národní datovou infrastrukturu podporováno. Tak, o té strojové zpracovatelnosti jsem teď mluvil. Tohle by měl být obecný princip, takže pokud budou třeba na nějaké politiky, kterými se ty repozitáře řídí, ideálně by měly být strojově zpracovatelné, aby se to dalo používat. Ke všemu by mělo být API, opět API s nějakým řízením, aby jsme byli i ty strojové přístupy schopni správně řídit, kdo k čemu může, co může nebo nemůže dělat, aby jsme buď umyslně nebo neumyslně tam nepustili někoho, někam tam nemá, nebo se tam neskladí nějaký změny a podobně. A maximum věcí taky samozřejmě ve strojově čitelných formátech, aby to bylo tímhle způsobem používatelné, použitelné. Zase vázka z toho Data Storage Wizardu, to API má takhle pěkně dokumentované a můžete si jednak vlastně na té vaší instanci rovnou volat nějaké dotazy přímo z toho GUI, podívat se například, jak potom takový třeba JSON vypadá podobně, takže tímhle způsobem by to ideálně mělo být řešeno maximálně ve všech těch částech. Pokud se vrátíme k naší pohádce o datové sadě, tak když jsme vyřešili úložiště, vyřešili jsme nepersistentní identifikátory, tak jsme se začali bavit vlastně o vyplňování metadat, protože to je další důležitá součást toho FAIR. A tam jsme zase narazili na věci, na které si ti věci vůbec nespomněli. Například jsme se bavili o tom, jaký chci datovou sadu zveřejnit a pod jakou teda licencí. Aha, tím jsme se vlastně vůbec nezamýšleli. Přitom je to hrozně důležitá věc, pokud někde zveřejníte nějakou datovou sadu a neřeknete pod jakou licencí, tak u ní se nikdo nemůže v praxi použít, protože neví, co s tím smí nebo nesmí dělat. Bavili jsme se tam o tom, že je potřeba popsat, v jakých formátech ta data jsou. Tohle teda věc, která tam byla, spíš šlo o to, ty datové formáty popsat také v těch metadatech, aby to zase někde bylo provázáno ideálně přes nějaký persistentní identifikátor, třeba na pair sharing a podobně, aby se zase strojově dalo zpracovávat, v jakých formátech teda to tam jsou a podobně. A řešili jsme tam právě propoje třeba zase přes persistentní identifikátory na autory, aby se tam používali OSINT identifikátory těch osob, aby se tam používali ROR identifikátory na instituci, ze kterých ti autoři pochází a podobně. Je možno metadatech dát odkaz na ten grant, ze kterého je to placeno, takže zase potom je možné generovat nějaké přehledy, kolik publikací je vázáno na který grant a tak dále a tak dále. No a tohle celé nám tedy vytváří metadatový záznam a mimochodem, když už se tedy vyplňují tahle metadata pro přidělení toho persistentního identifikátoru, tak už tam existuje něco jako katalog těchto metadat v případě datasite na search a datasite.org. Takže tímhle máme vlastně i vyřešeno něco jako jednodušší metadatový adresář. Což je mimochodem další věc, kterou chceme řešit na té národní datové infrastruktuře. Chceme mít nějaké centrální místo, které nám umožní mít na jednom místě metadata o výzkumných datech, které jsou vyprodukované v České republice. Jednak proto, aby jsme věděli, co vlastně v České republice vzniká, jednak proto, aby jsme to byli efektivně schopni
prohledávat, a jednak protože to zároveň může třeba sloužit jako nějaký jeden bod, přes který to jsme schopni napojit na zbytek Evropy. Počítáme s tím, že to samozřejmě bude zase k dispozici i pro ty externí existující repozitáře, nenutně jenom přes NDI. K metadatové podpoře, pokud jste viděli Bootstream, nebo jste byli ve středu v Praze na tom prvním zastavení naší roadshow, tak tam Petra Černohákova vlastně mluvila víc podrobněji o tom, co by ten metadatový adresář měl dělat. Já tady zmíním jenom jeden slide, že vlastně toto bude zajišťováno v rámci toho systémového projektu CARDS. A počítá se tam teda samozřejmě s podporou práce s těmi metadaty, hrozně důležité tam bude stanovení vlastně těch metadatových standardů a podobně. Včera třeba na skupině pro citlivá data jsme se bavili o tom, že ta interoperabilita je jako hrozně důležitá a bohužel i dneska se jako děje to, že v datech máte jenom číslo a netušíte, jestli jsou to centimetry nebo milimetry, nebo jestli to objem v mililitrech nebo litrech a tak. Takže definice těch správných interoperabilních standardů je hrozně důležitá a bude to jedna z důležitých součástí NDI. Takže v rámci NDR má vzniknout něco jako metadatový adresář centrální. Když se vrátím k tomu našemu praktickému příkladu, tak jak by to třeba mohlo vypadat, tak použijeme příklad toho datasitu, kde můžete jednak který Google Lite vyhledávat s jednoduchým formulářem, nebo můžete procházet vlastně katalog. A co je důležité, ta metadata jsou tam potom k dispozici taky v těch strojově zpracovatelných formátech, takže můžete si tam vlastně pro ten záznam stáhnout třeba XML nebo JSON a pracovat s tím strojově. Na jedno kliknutí vygenerujete citaci, kterou můžete potom dát do vašeho článku, takže zase to usnadňuje odkazování spolupráci s těmi daty. Když si to stáhnete jako XML, tak buď tohle můžete nacpat do nějakého svého softwaru a pracovat s tím, anebo naopak, když máte třeba repozitář, kde máte těch dat hodně, tak tohle strojově nagenerujete a můžete vlastně přidělovat ty UI automatizovaně a ve velké. Pokud to chcete dělat strojově, tak vás čeká vyplňování poměrně dlouhého formuláře a tohle je tady proto, abyste si uvědomili, že i ta základní obecná data, která vůbec nejdou do těch oborových specifik, ale která jenom na té jako základní úrovni popisují, ten dataset jsou poměrně rozsáhlá a je dost věcí, které by bylo dobré evidovat. Tohle celé vlastně směřuje k těm fair datům, těm fair atributům. Zmiňoval jsem, že je dobré taky dělat různé statistiky, přehledy a podobně, což se samozřejmě dá měřit i ty fair atributy. Tohle je mimochodem třeba snímek zrovna z toho data storage designu, který když uděláte nějaký data management plan a vyplníte v jakých formátech, pod jakými licencemi a podobně, tak vám může udělat takovýhle report o tom, jak moc to vypadá, že jsou vaše data dohledatelná, přístupná, interoperabilní, použitelná, jak moc se dodržuje dobrá praxe, data management planningu a podobně. Takže opět jedna z věcí, když už budeme mít hromadu dat na jednom místě, tak by bylo dobré něco podobného mít definované nějaké metriky, a aby jsme tohle byli schopni pro informaci říkat. Takže pokud to shrnu, tak co si z toho asi vzít? NDI by měla být komplexní podpora práce s daty. Pokud možno maxima z toho celého životního cyklu, přes uložení, autentizaci přístupu, řízení přístupu, sdílení, předávání dat a tak dále a tak dále. Je to teda národní infrastruktura, takže může se někdy hodit to, že je to uloženo na území České republiky, řídí se to zákony Evropské unie a podobně. Koncoví uživatelé by to měli využívat jako služby. Jo? Když budou potřeba přidělit, uložit datovou sadu a přidělit tomu DOI a publikovat to, tohle by pro ně NDI měla zajistit vlastně zadarmo, když to řeknu takhle, a oni by to měli být schopni používat. A co jsem tady ještě nezmínil, ale je taky strašně důležité, velkou součástí tohoto všeho je taky vzdělávání. Jo? Nejenom teda, že budou existovat nějaké návody pro vás, jako uživatel, jak to používat, ale že bude taky probíhat školení data stewardů a odborníků, kteří budou schopni dělat podporu na institucích, budou schopni opečovávat potom tu samotnou technickou infrastrukturu a tak dále. Tak, děkuju, omlouvám se, asi jsem trošičku přitáhl, ale to je celé. Děkujeme. A opět tady máme prostor na jeden dotaz. Otevírám diskuzi. Zkusím se tak, jak je daleko propojení data
stylu šipky zámku s Muni i sem? Jestli s Muni i sem, s Netteru jsme se bavili, máme vlastně institucionální instalaci DataStore či Wizardu a v současné chvíli pracujeme na tom, jak bychom ho vhodným způsobem propojili s Inetem, to znamená při zakládání projektů v Inetu, tak aby nám to vlastně jedna z věcí, o které teď uvažujeme, je, že by se vlastně v Inetu dal založit data management plan v té instanci DataStore či Wizardu univerzitní a vlastně byste měli provázaný ISEPový projekt nebo záznam o projektu v ISEPu s právě data management plánem, který můžete udržovat v tom specializovaném nástroji a udržovali se tady tyhle vazby s tím, že když se něco vyplní v Inetu typu řešitele a podobně, tak by se to v ideálním případě propsalo do toho DSV plánu a naopak. Děkuji, já jen doplním pro ty, co nejsou z Masarykovy univerzity, tak to je snaha právě o nějaké to machine actionability právě a co největší automatizaci pro potřeby právě vědecké komunity, takže i takto se bude uvažovat nad těmi plány v rámci národní platformy. Tak a teď tedy poděkuji jednou za otázku ještě za přednášku a pozvu sem doktora Davida Antoše, vedoucího pracovní skupiny Architektura, který bude mít tu třetí přednášku, já ho jenom poprosím, pokud by mohl přednášet odsud, aby byl vidět na kameře na podstreamu, jestli by mu to nevadilo, já mu hned řeknu prezentaci. Co na mě kdo chce mít? Dobré dopoledne. Říkali, že vám to mám říct něco o interakci s vědeckou komunitou. Tak vám o tom něco řeknu. Mám na to 3 minuty. A to stihnu, nebojte. Obsah tady byl z té přednášky poměrně prostý, protože ten má odpovědět na otázku, jsem vědec a mám data, případně mám zájem o práci s daty, se v tom chci nějak angažovat. Případně jsem z práce infrastruktury a nějaké instituce nebo odborné skupiny a jak se do toho celého můžu zapojit. No a jak se do toho můžete celého zapojit, závisí na tom, jaký chcete mít vliv na to, jak se ta infrastruktura bude vyvíjet. Takže si projdeme možnosti a uděláme si k tomu obrázky tematických pracovních skupin, které řeší nějaké konkrétní problémy skutečného světa. Jak se mohu zapojit? Zcela legitimní možnost je vůbec. Pokud chcete být jenom uživatel té infrastruktury, tak to je naprosto v pořádku. Ta infrastruktura bude k dispozici, pokud bude financování. Doufáme, že bude, předpokládáme, že bude. A tak dokážeme úplně běžně fungovat. Pokud se chcete podílet na formování té infrastruktury a mít vliv na to, jak ona se bude vyvíjet a jak ji budeme celou stavět, tak je docela rozumný mechanismus zapojit se do pracovních skupin, které pro vývoj té infrastruktury máme. Už jste tady slyšeli zejména od profesora Matysky o těch průřezových pracovních skupinách, jako jsou základní služby, architektura, metadata a vzdělávání. Já tady budu nejvíc ze všeho mluvit o tematických skupinách a jenom lehce se zmíním o citlivých datech. V Praze jsem o tom mluvil trochu víc, ale dneska tady máme Zdeňku Dudovou Merkmerk, která vám o tom řekne daleko víc po přestávce. A v principu to nejdůležitější sdělení z tohohle celého, po kterém bychom skoro mohli jít rovnou na kafe, je to, že pokud vás zajímá se do těch skupin zapojit, tak na slajdu máte odkaz na to, kde je popsáno, jaké skupiny máme, co ty skupiny přesně dělají, jsou tam jejich charty, jsou tam jejich členové a je tam popsaný způsob, jak se do nich přihlásit, nebudu tady vyprávět tyhle technikality, to by bylo trošku dětinské. V každém případě řeknu tady něco trochu podrobnějšího o těch pracovních skupinách. No a další možnost, jak se do tohohle celého zapojit, tak je také do přípravy projektů přímo tak, že byste chtěli se stát poskytovatelem infrastruktury a podílet se i na téhle části. A vhodná cesta tady k tomu zase vede přes členství pracovní skupina, pak se dokážeme bavit i o dalších věcech. Jaké tady máme ty tematické skupiny? Máme zatím tematické skupiny pro bio, zdravo a jídlo. Máme tematické skupiny pro umělou inteligenci. Nechápu, čemu se smějete, pane profesore. Dobře. A strojové učení, sociální vědy, fyziku, humanity a umění, materiálové vědy, technologie a
vědy o prostředí. Otázka, která typicky přichází v úvahu v téhle své situaci, je, jaké proč máme takovéhle rozdělení tematických skupin, jestli náhodou někdo nepotřebujete novou. To se může stát. Ale je dobré u toho vědět, že ty tematické skupiny by měly pokrývat relativně široký obor, tedy nikoli data Franty a Pepi z naší katedry. Měly by ten obor reprezentovat v rámci České republiky optimálně s přesahem do zahraničí. A ideál by byl, abychom měli takové pokrytí, že každý vědec v České republice se cítí alespoň jednou z těch skupin reprezentovat, nevadí, když více, ale bylo by smutné, kdyby žádnou. A přitom by těch skupin měl být zvládatelný počet. Takže si tady některé z nich trošku podrobněji popíšeme, učiníme to zcela v náhodném pořadí, ale zcela náhodném výběru. A začnu tou, o které vám skoro nic neřeknu, to je pracovní skupina o citlivých datech, protože o tom bude to odpoledne. O přestávce, ne odpoledne. Jasně. Jenom tady pro začátek připomenu, co jsou ty problémy, které řeší. Citlivá data jsou data o rase, etnickém původu, o politickém smýšlení, náboženství, členství v odborech, které do toho velice pěkně zapadá, genetice, biometriky, zdravý sex a tak. Takže ta je skupina, která se zabývá specifickými potřebami ukládání citlivých dat, je trochu na pomezí průřezové a tematické skupiny, proto ji mám úplně na začátku. A formuluje požadavky, aby budované prostředí umožňovalo legální ukládání citlivých dat a přitom bylo pořád ještě přiměřeně uživatelsky pohodlné. Tak, specifika si můžeme přeskočit, to necháme na další program. Tematická pracovní skupina pro umělou inteligenci a strojové učení, tam jenom tady rychle proběhnu a nechám k vašemu případnému samostudiu se dívat na ty seznamy institucí, to nemá smysl, abych tady recitoval. Ta má za cíl vytvoření infrastruktury, která bude podporovat specifické problémy strojového učení. Na každém z těch slajdů typicky najdete seznam institucí a významných členů těch pracovních skupin, které jsou tam zapojeny, které slouží převážně pro ilustraci toho, že ty skupiny jsou přiměřeně rozkročené a přiměřeně reprezentativní v těch tématech. Tématy, které se tady ta skupina zabývá, jsou věci jako počítačové vidění, zpracování přirozeného jazyka, automatické odvozování, zpracování řeči, robotika, simulace komplexních systémů a tak dále a tak dále. Sociální vědy, to je pracovní skupina, která se zaměřuje na výzkumná data relevantní pro sociální vědy, pokud možno interdisciplinárně a pokud možno nezávisle na metodologii, jak byla ta data pořízena. Má pokrývat obory jako sociologie, ekonomie, politologie a další disciplíny, s tím, že je velmi zajímavá mezioborové využívání těch dat. Opět jenom na chvilinku rozsvítím přehled velkých výzkumných infrastruktur a institucí, které jsou v této pracovní skupině zapojeny. A stejně jako u většiny, nebo vlastně u všech těch pracovních skupin platí, že ty skupiny jsou otevřené dalším členům a snaží se také další členy vyhledat. Cíle té tematické skupiny jsou prozkoumat, jaké datové zdroje vůbec v sociálních vědách v České republice máme, nastavit nějaké postupy a implementace relevantních datových zdrojů do budovaného národního prostředí a definovat také principy datového managementu ve výzkumné praxi a odborného výcviku pro práci s daty v těchto oborech. Oborový kluster fyzika, který je zaměřen na jednak velké výzkumné infrastruktury i docela malé skupiny, protože fyzika má určitá specifika. Ta má zvláštní celkem to, že je zapojena v obrovských mezinárodních spolupracích, kde má nejvýznamnější zdroje dat mimo Českou republiku, jako jsou třeba Large Hadron Collider nebo další podobné infrastruktury. A ta data jsou výrazně větší, než s čím pracuje kdokoliv jiný. Například jenom z experimentu Atlas na LHC už dneska mají na discích něco jako 300 petabajtů dat a to je jeden z těch relativně menších experimentů.
Plus k tomu máme v podstatě jediný, ale ještě neběží, jediný významný zdroj podobně velkých dat v České republice ve fyzice je laser v Břežanech na LED Lines. A ty ostatní zase mají skupiny, také produkují data, ale ta data jsou o několik řádů menší, jako všelijaké krystalografie, sluneční data z astronomie a podobně. No a cílem je aktivní zapojení managementu v existujících mezinárodních projektech, vytváření datových plánů pro lokální data a přenos zkušeností mezi skupinami. Další je ta skupina pro Biomed Health, která také prozkoumává existující infrastruktury v klastru. Speciálně se nezabývá citlivými daty, to nechává Zdeňce. A snaží se zanalyzovat, jaká data vůbec jsou k dispozici, která jsou u nás, která jsou propojená ze světa. Specifika biologů jsou zejména v tom, že ti jsou velmi žhaví do vytváření metadatových standardů, takže tady je jenom takový lehký přehled velmi významných metadatových standardů, které se v téhle oblasti objevují. A podstatné pro tady tu skupinu je spolupráce zejména s pracovní skupinou pro metadata na to, aby si v tom vůbec udělali nějaký pořádek, protože ty metadatové standardy tady v té oblasti vznikaly poměrně živelně a také interoperabilita mezi jednotlivými klastry. Zase jenom na chvilinku rozsvítím seznam institucí a osob, které jsou v tom zapojeny. Ty seznamy osob nejsou úplně kompletní, tam jsou hlavně reprezentanti institucí. Pak máme klastr pro materiálové vědy a technologie, což zase tady hned na začátku máme opět ilustrativně seznam institucí, ten nejúžej spolupracuje pravděpodobně s tou skupinou pro fyziku a dále se zahraničními partnery. Ten bych chtěl vybudovat repozitář pro otevřená data v oblasti materiálových technologií, kde musím vysvětlit to, co je na tom slajdu napsáno. To neznamená, že si koupí hardware a bude budovat repozitář. To znamená, že vytvoří logický repozitář v rámci národní infrastruktury, který pro uživatele bude vypadat jako, že ho mají oni pro sebe, ale ve skutečnosti poběží v té infrastruktuře. Tak, měla by se také vytvářet nějaká pravidla ukládání do těch repozitářů, opět metadatové standardy jako prakticky jako jiný. Tady explicitně zmiňují prosazování principu fair dat v oboru, protože tam to ještě není tak moc zavedeno jako v jiných oblastech. A samozřejmě chtějí směřovat k ukládání a sdílení dat a intenzivnějšímu využívání existujících dat v těchto oborech. Takže, když jsem jediný, kdo stojí mezi chlebíčky a vámi, tak možnosti zapojení ještě jednou, buď to nemusíte dělat nic a stát se pouze uživatelem, děkujeme, to je fajn, nebo jestli chcete mít vliv na formování infrastruktury, tak pro vás máme spoustu pracovních skupin výběru, a jestli se chcete s námi podílet na budování a provozu té infrastruktury, tak můžeme diskutovat i o zapojení v projektech. A já vám děkuji za pozornost. Děkujeme Davidovi za přednášku a teď opět otvíráme ještě poslední takové diskusní kolečko před coffee breakem. Má někdo nějaký dotaz? Tak, žádný nevidím. Jsem všechny vyděsil. V tom případě ještě jednou díky za přednášku a teď jenom krátce organizačně. Máme teď nějakých 11:40 minut, tak se tady potkáme krátce po 12, což bude asi 12:05. A hned tady naproti, jak byl ten coffee break při příchodu, tak je to vás připraven další. A jenom bych poprosil paní profesorku Klánovou, Tenku Dudovou, Michala a Davida ještě, aby tady zůstali, abychom se domluvili na panelovou diskuzi, která bude v tom druhém bloku. Děkuji moc a uvidíme se tady za 25 minut na 12:05. Konec zase dostal, ne? Na 5 minuty, tam jde, jak jste si přál. No, děkuji.
Ale to je nejlepší, pak nemusíš to říkat. Je tam elektronický platform. Čau, čau. Ahoj, je to dobrý dělačky. Ahoj. Dobrý den. Prezentaci nám teď nahraju a budete první, potom budeme mluvit za panelovou a potom budete panelová diskuze, takže my tady nakládáme jako židle teď a potom vás k tomu vyzvu a převezeme se už jako nějaké pan Prozor. Vaše prezentace je 10 minut, tak na půl hodiny vlastně. Super, díky moc. Takže tohle je ukazovat. Musíme napožit další dobu. Tohle schválíte před. To je takový ten, co jsem si chtěla koupit. Ale kvěžu. Takový dámský, že? A tak to je dámský, no. Ale jestli se já jsem řekl. To zdraví a sex. Ale to mě nikdy netrápilo, jak se oficiálně čekl předklady. To už bylo. Teď je to v pohodě a potom to, jo. Kolik jich potřebuje? 4? 4. No, ano, 3 dny.
nechávám běžet a je tam ten úvodní slajd. Jo. No,
Děkuji.
dolů, manuál, můžu si úplně tady je trochu lepší vzduch, že jo? Jo, na vás pouká. Thank you.
na podřeží jsme se měli jako lepší připravovat, že víc mi a vyprovo, tak jsme se to čekat jako nějaké vlastní ještě minutku a začneme.
Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás v druhé části našeho setkání EOS Pro Tour 2022 v Brně, která bude věnována dvou přednáškám. Přednáškám paní profesorce Klánové a představení právě multidisciplinárního přístupu k tématu Fair Dat a potom tématu EIRIN jako příkladu toho celého a potom Zdence Ludové, která bude mluvit o pracovní skupině Citlivá data. A následně uděláme tady panelovou diskuzi, jak už vidíte, máme to tady připraveno. Takže já bych poprosil paní profesorku Klánovou o první přednášku. Děkuji. Ideálně. Dobré poledne, poledni. Já se jmenuji Jana Klánová, jsem z výzkumného centra Decidrux z Masarykovy univerzity a kolegové mě poprosili o to, abych předvedla, jaké vlastně evropské nebo mezinárodní projekty v současné době vznikají, ve kterých je velmi silná potřeba integrace a harmonizace dat. To, o čem budu dnes mluvit, je výzkumná infrastruktura EIRIN, což je jedna z 11 nových výzkumných infrastruktur, které byly v prosinci minulého roku zařazené na evropskou ESFRI roadmapu. A tohle výzkumnou infrastrukturu koordinuje Masarykova univerzita. My, když jsme připravovali vlastně nabídku nebo projekt, který by mířil na vyplnění bílých míst, které jsou na současné mapě evropských výzkumných infrastruktur, tak jsme reagovali vlastně na tuhle gap analýzu, která se objevila v evropské roadmapě v roce 2018 a říká, jaký typ výzkumné infrastruktury v té mapě úplně chybí. Kdybych to měla říct stručně, chybí tam cokoliv, co by se zabývalo toxickými látkami, ať už jejich analýzou v prostředí nebo jejich toxikologií, efekty na člověka, efekty na prostředí a podobně. Ale když se podíváte na to zadání, tak to říká, že je potřeba infrastrukturu, která by se dívala na celý životní cyklus, na to, na lidské zdraví, kvalitu jejich života ve všech stádiích rozvoje, včetně agingu, výživy, vazby na sociální vědy, ekonomické vědy, že je vlastně potřeba něco, co umožní holistický pohled na celý lidský život, na od sociálně ekonomických faktorů vzdělávání, výživy až opravdu po vlivy fyzikálního prostředí, chemického prostředí a rozvoje nemocí. U toho si dovedete představit, jaké asi typy dat bude potřeba dát dohromady. Data z monitoringu životního prostředí, z národních zdravotních registrů, což jsou všechno mimo jiné také citlivá data, informace o biomonitoringu lidské populace, epidemiologické studie, zároveň statistická data, socioekonomická data a podobně. To, jak my jsme vlastně stavěli ten koncept té výzkumné infrastruktury, je, že v jejím centru musí být ta chybějící chemie. To znamená různé typy laboratoří, které by dokázaly měřit chemický expozom. Přičemž celá myšlenka chemického expozomu stojí na tomhle trojúhelníku, že vlastně máme lidský fenotyp. Dotyce hodně pozornosti věnovalo tomu, že závisí na tom, jaké máme genetické dispozice, ale dnes se ví, že genetické dispozice zodpovídají z 10 až 30 % za to, jak vlastně vypadá fenotyp a zdraví člověka. A ty chybějící procenta jsou tady. Něčem, čemu se právě říká expozom, to znamená soubor všech faktorů, které na nás během života působí. A vlastně v posledních letech se definuje něco, čemu se říká funkční expozomika, jako doplněk funkční genomiky. Funkční genomika znamená, že se narodíte s nějakým genomem, pak dochází k přepisu vlastně té genetické informace přes transkriptom do proteomu, metabolomu, až na konci je vlastně jakýsi fenotyp. A že na každé téhle úrovni působí to, jakým způsobem žijeme, čím se živíme, jestli cvičíme, jestli kouříme, pijeme, v jakým sociálním nebo stresovém prostředí vlastně vyrůstáme nebo stárneme. A vlastně tady ten souhrn všech těch faktorů, které působí na všechny ty hladiny, je něco, čemu říkáme funkční expozom. Což znamená, že nebavíme jenom o tom, jak změřit chemické látky v krvi, ale o tom, jak zároveň měřit metabolické produkty, biomarkery, rozvoje různých chronických onemocnění. A to jak markery metabolomické, tak proteinové, ale třeba taky metagenomiku, lidský mikrobiom a podobně. A
Tahle data nemůžou zůstat ve vazby, proto abychom se mohli podívat, jak vlastně je vztah mezi expozicemi a lidským zdravím, tak vlastně potřebujeme spolupracovat s lidskými kohortami, biomonitorovacími studiemi, klinickými studiemi a podobně. A na druhé straně se všemi, kteří se zabývají prostředím, a to nejenom životním prostředím, přírodním, ale i fyzickým, stavem města, kulturou, sociologií, ekonomikou a podobně. Všechna tato data musí být nějakým způsobem integrovaná a musíme být schopni těmi multimetodami vlastně je všechny interpretovat. A když se bavím o interpretaci, tak to znamená různé typy modelů. Můžou to být adverse outcome pathways modely, které nám vlastně překládají chemické expozice do nějakých zdravotních rizik. Může se jednat o farmakokinetické modely, které predikují, jak se chovají chemické látky v těle, epidemiologické modely, které modelují budoucí stav populace. Z tohohle vlastně vznikla jakási struktura, která ukazuje, že na jednu stranu je potřeba harmonizovat ty samotné facility, ve kterých vznikají data, to znamená zpřístupnit laboratorní kapacity tak, aby produkovali data, která jsou srovnatelná a vůbec spojovat dohromady. Ale na druhou stranu je potřeba se napojit na už existující infrastruktury, ať už environmentální, anebo zdravotnické, nebo třeba datové infrastruktury, modely a podobně. Přičemž nezanedbatelné množství práce bude tady v té poslední části, to znamená na harmonizaci jak laboratorních přístupů, tak datových přístupů. Samozřejmě nezačínáme z nuly a nejsme v tom prostředí sami. Tyhle dva obrázky jsou převzaté právě z nové roadmapy z roku 2021, z části, která ukazuje, jak vypadá situace s výzkumnými infrastrukturami. Zelená část ukazuje oblast životního prostředí, ta oranžová oblast zdraví a výživy. A vidíte, na kolik míst se vlastně Eirin propsala. Že je vidět, že chemické látky a chemické expozice jsou relevantní pro ty infrastruktury, které se zabývají kvalitou vzduší, ale taky kvalitou vody, půdou. Na druhé straně tyhle faktory se propisují do různých chronických onemocnění, takže zdravotnické infrastruktury, které se dívají specificky na rakoviny nebo neurodevelopment, nebo třeba na bankování, biobankování, tak jsou pro ně vlastně ta data, která produkujeme nebo integrujeme, velmi důležitá. A v současné době, protože koncept lidského expozomu je něco, co se v Evropě významně rozvíjí asi v posledních 8 letech, tak existuje celá řada týmů, která na některých aspektech toho, o čem mluvím, už pracuje. V roce 2020 Evropská komise zafinancovala klaster 9 projektů zaměřených na lidský expozom, do kterých nainvestovala celkem 100 milionů eur. A vlastně vyslovila požadavek, že chce, aby těch 9 velkých projektů pracovalo spolu, což je nahoře ta síť EHEN, European Human Exposome Network. Když si představíte, že každý z těch projektů má v tom koncepciu chemiky, biology, toxikology, matematiky, modeláře, epidemiology, statistiky, všichni mají tyhle typy dat a v rámci toho konzorcia musí vzniknout nějaká dohoda o tom, jak s těmi daty budou pracovat a jaké nástroje budou používat. Zároveň tím pádem musí vznikat jakási metadatová pracovní skupina, kterou spoluvede tady Ríša Hulek, která moderuje tu diskusi napříč 9 projekty o tom, jaké nástroje budou sbírat. A vlastně padají tam úplně stejná slova, jako ta, která jste slyšeli v těch úvodních přednáškách, že se musí vytvořit nějaký metadatový adresář, aby se zjistilo, který projekt, který konkrétní partner má, jaký typ dat, co s nimi dělá, jak je ukládá, jestli dokážeme udělat fair assessment a jaké máme představy o tom, že se budou používat dál. Přičemž je úplně jasný tlak na to, že nebudou vznikat žádné nové úložiště dat, ale že vlastně se budou používat nové programy, přístupy, softwary, které umožní federované analýzy. To znamená, když chci udělat analýzu nějakého zdravotního prvku nad evropskými kohortama, tak tyhle kohorty nad svými úložišti nainstalují software, který mě umožní si sáhnout do těch dat, udělat nad nimi nějakou metaanalýzu nebo analýzu, aniž bych si ty data stahovala k sobě, dokážu prezentovat tabulku, graf nebo statistiku.
To je jedno důležité hnutí, které se v Evropě teďka odehrává. Druhé je toto, což je park. Možná jste si všimli, že v rámci Horizon Europe Evropa představila další typ projektů nebo další přístup ke, vlastně k vědeckým projektům, kterým říkají partnerství. Partnerství je jeden z typů kofandu, to znamená společného financování mezi členskými zeměmi a Evropskou komisí. Typicky polovinu platí členské země, pokud se shodnou na svých prioritách, a polovinu Evropská unie. Přičemž toto partnerství bylo minulý měsíc otevřeno jako vůbec první s celkovou dotací 400 milionů eur. To je největší částka, která vůbec jako v evropských rámcových programech byla do něčeho vložena. A když se podíváte, jaká je struktura toho partnerství, tak v podstatě dva z devíti základních pilířů, z devíti pracovních balíčků se týkají infrastruktury. Jeden se v podstatě týká taky metadatových analýz a mapování infrastrukturních kapacit v tomhle oboru v Evropě, ať už jsou laboratorní, datové, sběrné sítě, kohorty a podobně. A ten druhý se týká výhradně dat. A nezanedbatelné množství práce se bude právě odehrávat nad tím, aby se jednak udělali nějaké inventury a jednak sjednotili přístupy k tomu, jakým způsobem budeme harmonizovat data. V podstatě to, co je na těchto obrázku, stojí za naší motivací, když jsme nabídli to, že bychom rádi koordinovali tu pracovní skupinu environmentálních věd, protože je to něco, co stejně vzniká v evropských projektech, kterých se zúčastníme, ve kterém stejně pracujeme, a myslím si, že je hodně důležité, abychom se zároveň dívali na to, které nástroje už se používají, v kterém oboru a v kterých jako evropských studiích. A snažili se maximálním způsobem to přepsat i do toho národního prostředí, abychom zbytečně nevynalézali kolo. To je asi všechno z mé strany. Já jenom ukážu ještě, jak vlastně funguje Recetox a proč jsme se tady k tomuhle hlásili. Vlastně Recetox sám o sobě má svoji vlastní výzkumnou infrastrukturu, která se pohybuje přesně v tom trojúhelníku mezi zdravím planety, lidským zdravím a udržitelnou společností. A vlastně core facility infrastruktury Recetox jsou velice podobné tomu, co má vznikat v AIDIN. To znamená, máme jak akreditované laboratoře, které adresují mnoho z těch úkolů, které byly na tom prvním obrázku, tak vlastně vlastní monitorovací sítě i populační studie. A už někdy od roku 2005 budeme vlastní informační platformy, přičemž ta platforma Genesis je v podstatě fair infrastruktura pro uložení dat o toxických látkách, která funguje nejenom na úrovni České republiky a slouží našemu ministerstvu, ale je to zároveň oficiální platforma environmentálního programu OSN. A je to jakýsi model, který měníme dál používat vlastně i v tom našem příspěvku ke koordinaci environmentálních dat na české úrovni. Děkuji. Děkuji paní profesorce Kalanové za prezentaci a opět se zeptám, je tady nějaký dotaz k tomu, co bylo představeno? Tak ahoj. Děkuji. Já bych se ráda zeptala k tomu repozitáři Genesis, jestli vlastně on souvisí tady s tím projektem EOS, nebo bude integrován, nebo jak jako tady tohle se doplňuje? Je to takový náš pilot, ale jak jsem říkala, my jsme s tím začali někdy před 10-15 lety, když jsme vlastně úplně stejný důvod. Když jsme zjistili, že máme na ústavu tolik různých studií a tolik různých dat, že bychom byli rádi, kdyby byly ukládány organizovaně, aby bychom se k ním mohli vracet. Na chvíli, kdy chceme dělat nějaké dlouhodobé analýzy, tak potřebujeme mít i ten, která byla naměřena před 20 lety. A to není možné, když si drží každý svůj kus ve svém počítači. Takže vlastně z těchto vnitřních potřeb jsme si pohráli s tím, že jsme vytvořili jakousi ontologii a systém pro dlouhodobé ukrádání, a tím se ukázalo, že jsme vlastně řadu let napřed, takže vlastně pak tohle přijalo jednak za svůj systém naše ministerstvo, potom později vlastně i OSN. A
tohle je systém, který se do toho zapojí. Tak bude to jeden z prvků, kde vlastně ten náš metadatový popis se stane součástí toho metadatového adresáře, stejně tak jako bude metadatovém adresáři těch projektů, které jsem zmiňoval. Ale jako tenhle systém je otevřený, takže vy si to můžete teď přijít na adrese činazis.cz a můžete si ty data stáhnout. My jsme opravdovali jako otevřený od samého začátku, což samozřejmě další databáze, které máme, které se třeba týkají populačních studií, tak ty už otevřené být nemůžou, protože jsou tady citlivá data, ale budou otevřené do té míry, kde je to možné pro další projekty. Takže veškerá naše data tam budou. Děkuji moc. Já už jsem to nahlídla, vypadá to impozantně. Díky moc za otázku a za odpověď. A teď pojďme tedy k další přednášce, prosím Zdenku Rudovou, aby přišla sem a já ji pustím rovnou prezentaci. To bude tedy pocitlivý kratek. Děkuji. Dobrý den. Já se předem omlouvám, já neumím moc mluvit do mikrofonu, takže snad to bude stabilní. Mé jméno je Zdenka Dudová, jsem zde jako IT koordinátor Národního uzlu BBMRI, Biobanking and Biomolecular Resources Research Infrastructure. Vedu tuto skupinu, nebo koordinuji tuto skupinu správy citlivých dat spolu s Adamem Svobodníkem z CzechRIN, který se zaměřuje vlastně na klinické studie, takže proč vlastně zrovna my, nebo proč, jak jsem se k tomu dostala já, je vlastně asi zřejmé, že když jsme napojeni na nějaké biobankovací instituce, které jsou vlastně často připojeny k nemocnicím, tak jsme se jako první začali potýkat vlastně taky s propojováním dat, s tím, že jsou citlivá, že máme nějaké vzorky, které potřebujeme popsat, co můžeme sdílet s těmi vzorky, za jakých podmínek, a zjistili jsme, když chceme třeba ke vzorkům ještě dát jako další data, nějaká velká data sekvenační nebo velké obrazové slajdy patologických skel, takže vlastně nejsme ani na tom institutu schopni dohledat podle identifikátorů, komu ten slide patří, nebo zda ten člověk byl osekvenován a podobně. Takže vlastně tím vším jsem se dostala tak nějak tady ke správě těch citlivých dat. Zároveň s tím pak nějak začala vznikat ta iniciativa EOSC a tím, že ještě jsem částečně zaměstnána na Ústavu výpočetní techniky, tak se to krásně propojilo a dneska vám tady budu povídat o tom, jak naše skupina pro správu citlivých dat funguje a k čemu je dobrá. Mám tady osnovu, jen tak pro začátek, kde vám řeknu, kdo je součástí té skupiny, kdo vlastně, o jakých datech vůbec mluvíme, když jsou ta citlivá, protože je více možností. Pak se budeme zabývat tím, jaké rozdíly, protože vlastně máme tady i další části té infrastruktury, která se bude zabývat běžnými výzkumnými daty. Takže zase, jaká je specifikace nebo specifikum těch citlivých dat, pak nějaká inspirace ze zahraničí a vlastně, co řeší ta naše skupina, kam směřujeme a nějaký závěr. Takže organizace pracovní skupiny je vlastně o tom, že jsou nějací koordinátoři, kteří svolávají schůzky, připravují podklady a nějak vedou tu skupinu nějakým směrem, snaží se získat feedback a nějakou spolupráci od těch členů té skupiny. Jak už jsem říkala, jedná se o mě jako zastupce BBMRI a Adama Svobodníka z CzechRINu. Členové pracovní skupiny jsou momentálně, vlastně začínali jsme, mám to tady uvedeno, jako velké výzkumné infrastruktury, protože na začátku jsme se začínali bavit se zástupci vyložení těch velkých výzkumných infrastruktur, z nich tedy seznam zde. Instituce, potom se to rozdrobilo vlastně na nižší granulitu, kdy se nám začali hlásit lidé už jako z jednotlivých institucí, tudíž třeba včera na schůzce jsme měli i kolegu ze sociologického ústavu, což je velmi příjemné zase z pohledu toho, že už to nejsou jenom medical data, ale už dostáváme tu šíři, která byla zamýšlena na začátku. V čase jsme tedy fungujeme tak, že jsme byli zvoláni, kick-off jsme měli v dubnu,
v dubnu tohoto roku, hnedka všichni nadšeně, že se potkáme osobně, protože vyřešíme nejvíc věcí, nadšení po covidu, takže hurá do Brna. Potkali jsme se, sdíleli jsme vlastně svá stávající řešení, co kdo umí dělat, jak a proč. Pak jsme začali vlastně přemýšlet nad tím, jaké máme ty požadavky a nějak jsme si dali dohromady vlastně vůbec první myšlenky, co ta naše skupina má dělat a k čemu ten EOS vlastně může využít. V druhé pracovní setkání bylo hnedka včera, kdy vlastně už jsme šli více do detailu. Bylo to velmi příjemné, že zase nás bylo o trochu víc, měli jsme tam zase expertizu z různých stran a vedli jsme docela, asi myslím, pak jako detailnější diskuzi a sepsali jsme si už zase nějaké, podařilo se mi rozhodit i úkoly mezi tu skupinku, takže vlastně teďka to bude správná spolupráce a trenažer na případný projekt. Koncem června bychom rádi tedy měli nějaký dokument o tom, jaké jsou ty základní požadavky na tu infrastrukturu ke správě těch citlivých dat. A pak bychom se měli začít bavit o designu prototypu, který by pak následně vznikal už v rámci nějakých projektů případně. Takže za citlivá data považujeme, já jsme se shodli na tom, že se zatím budeme držet při zemi a budeme pouze řešit léčí GDPR, zdraví a sex, jak říkal David. K tomu ještě si přihodíme nějaké genetické a biometrické údaje, osobní údaje dětí, tady nově velmi citlivá část zvláštní kategorie osobních údajů. A jinak většina z nás tedy asi hlavně řešíme rodné číslo, jméno, pohlaví, věk, datum narození a takové ty běžné obecné osobní údaje. Tady jenom vypíchnu, že vlastně i informovaný souhlas, který je na začátku všech studií, všech projektů, všeho, jako když chcete sbírat vzorky, chcete sbírat data, tak informovaný souhlas je velmi důležitá součást, kde vlastně jsme jako první narazili v rámci té naší skupiny na to, že ne všichni jsme na to připraveni a je potřeba teda začít tou legislativní stránkou věci. Tudíž jsem ráda, že dnes i ve skupině máme právníka, kterých se můžeme na tyto věci doptávat a budou nám k ruce. Tady vlastně jenom takový krátký přehled toho, vlastně, kde je to hlavní ta odlišnost, nebo kde zatím jako vidím tu odlišnost správy citlivých dat. Mám vlastně nějaká RAW data, primární data, která vygeneruju nějakou mašinou, nějakým přístrojem. Teďka vlastně mám nějaké metadatové úložiště, nějakou databázi, do které průběžně s každým krokem analýzy těch dat odesílám nějakou informaci do té databáze. Vlastně veškeré ty kroky pokrývají nějaký životní cyklus, jak už tady zmiňoval Michal, a ideálně potom výzkumníci, kteří přichází z nějakých institucí zajímající se o vzorky, nebo teda spíš ta data, tak vlastně se můžou dostat i do těch metadat, tak často je pouštíme i do těch našich dat přímo, pokud se s nimi domluvíme na nějaké bázi. Specifikum tedy zatím pro ta citlivá data je, že ta data vlastně jako nějak se snažíme schovat, nepoužívat ty primární identifikátory, pseudonymizovat ta data, někdy i anonymizovat, ale já tady se spíš zaměřuji na tu pseudonymizaci, protože často chceme se vrátit zpátky k nějakým datům, identifikovat toho člověka, abychom mohli přidat případné další informace, když je získáme. K tomu slouží k té správné pseudonymizaci a kvalitní jsou takzvané mapovací tabulky, které musíme střežit jako oko v hlavě, nesmíme je ztratit, protože pak by ta data mohla být bezcenná. Je to vlastně připodobnění šifrování dat, když ztratíte klíč, tak pak už nepřečtete, kde se vzala, kde se vzala. Analýza dat potom probíhá na pseudonymizovaných datech, uložiště vlastně funguje taky nějaká správná struktura dat, k tomu pseudonymizovaná data máme tady datí katalog, který je jediné tady u těch citlivých dat bych jako zpřístupnila asi spíš jenom metadatí katalog data až pak na zvážení vlastně správce těch dat. Známe kolečko, tady jenom, že jsme začínali vlastně, nebo vlastně na začátku jsem byla vyzvána tím klastrem Biomed Food, kde vlastně jsme zjistili, že je největší část těch citlivých dat,
Z toho tedy potom vznikla ta myšlenka, že by byla nějaká speciální skupina, která pokryje citlivá data. Tudíž zase pro lepší představivost všech jsme s Adamem Svobodníkem vlastně přišli s tím, že bychom šli asi krok po kroku tady tím životním cyklem, protože ta zpráva z citlivých dat je dost podobná jako zpráva výzkumných dat s některými specifiky. Takže tady už se dostávám k tomu, co jsme vlastně diskutovali včera, jaká je ta prvotní představa té infrastruktury pro zprávu citlivých dat. Na začátku všeho data management planning, ne úplně ten plán, ale ten proces toho, že přemýšlím o tom projektu a snažím se nastartovat nějaké procesy. Mám tam i vlastně bavili jsme se o tom, že ta naše skupina potom by mohla vlastně vytvořit nějaký ten plán nebo komentovaný checklist pro ostatní, kteří by pak chtěli nějak ty svoje data jakoby do té infrastruktury nahrávat a dle jakého plánu by to bylo vhodné. Potom jsme řešili vlastně analýzu nástrojů, které existují teďka pro sběr dat, software, open source, licencovaný, zase jestli budeme preferovat komerční využití té infrastruktury nebo spíše akademické. Také samozřejmě kolik bude peněz, protože vlastně tady ty licence a ten software by dle našeho uživatelského pohledu bylo ideální, aby platila infrastruktura. Pak máme nějaké doporučení, na které jsme se docela dobře shodli, je HL7 Fire. Teďka hodně z vás asi zná HL7 v češtině. HL7 Fire je jakoby pokračování tady tohoto standardu pro výměnu jak teda medicínských, klinických dat, tak si myslím, že to pokryje vlastně veškerá citlivá data. Ale samozřejmě chci to zase speciálně se na to zaměřit, ale jako naše skupina by ráda doporučila tento formát. Vím, že i na ministerstvu zdravotnictví mají podobné záměry. Co se týče toho kroku zpracování a datové analýzy, tak tam jsme vlastně se bavili o tom, jestli v rámci té infrastruktury chceme vůbec zpracovávat ta úplně holá primární data s těmi primárními identifikátory, kdybychom poskytli, kdyby EOSC poskytl rozhraní těm uživatelům, do kterého si můžou zadávat přímo data z těch studií, budou to mít na nějakém bezpečném uložišti, dostane se do toho prostředí jenom specifická osoba dedikovaná tím zodpovědným člověkem, nebo pak může dávat vlastně role těm uživatelům, tak vlastně si ta infrastruktura zvládne, tak to ta primární data, nebo jestli chceme pracovat pouze s anonymizovanými, spíše tedy pseudonymizovanými daty. Máme informovaný souhlas, jak jsem říkala, což je problém na hodně místech, ale my už jsme se bavili o kousek dál s tím, že by to bylo parametrizované, že ten informovaný souhlas by vlastně obsahoval parametrizované informace a už by si jenom člověk, který zpracovává několik studií na jednou, by si jenom kliknul, mám tady incident finding, nebo mám tady, objevili jsme něco, že ten pacient nebo ten člověk, ten účastník studie má nějaký velký problém, zaškrtnul si v informovaném souhlasu, že chce být informován, anebo to mám teda nechat být a neřešit. Pak jsme tam řešili, že tam je i ta automatizace jakoby nutná nebo vhodná, takže zase jako uživatelé si představujeme, že na dvě kliknutí nám ta infrastruktura vlastně jakoby řekne, co, kde, kdo schválil a co s tím a vzorkama datama můžeme dělat. Čištění a validace, to by mělo nastat ještě před tou analýzou, tam jsme se zase bavili, že bude asi vhodné dělat nějaký nástrojový nebo nějaký průzkum existujících nástrojů. Statistical analysis plan, což se už teď využívá v klinických studiích, takže zase něco jako je template pro data management planning, takže by bylo i něco podobného pro statistickou analýzu. A že samozřejmě my jako uživatelé chceme to bezpečné prostředí s vhodným nástroji, kde si jenom kliknu, čím chci co analyzovat a už to pojede. Uchování těch dat, to bylo jako složitější téma, protože jsme vlastně jako by se bavili o hodně technických věcech, o dlouhodobém uchování těch dat.
tam jsme naráželi na nějaké nároky zabezpečení a hlavně jsme se docela dlouho bavili o té konverzi těch formátů, jak zabezpečit, aby ta data byla čitelná za ne jako za 10-20 let, ale třeba za 5 nebo no, těch 5 až 10 let, což už je teďka z toho pohledu uchování dat docela jako long term. Takže zase mít v té infrastruktuře nějaký notifikace, který mi řeknou, teďka je potřeba tato data už smazat, tady někdo se přihlásil, že chce být zapomenut, smažeme ho, klik, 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 chceme data anonymizovat po určité době, že už vlastně jakoby ten správce už nemá, jako, nemá důvod skladovat data, ale třeba by se to hodilo pro nějaké výzkumné účely, zase co s tím a tak, zachování metadat po zániku, zániku dat, velmi velké téma, vlastně co jsou metadata, co jsou data, zvláště u těch klinických parametrů, kdy vlastně data zaniknou, že už právě jsme se odmazali nebo už není potřeba a co můžeme teda nechat jako ta metadata, abychom poskytovali informaci, že něco takového tady nikdy bylo nebo podobně. Živá data, nakládání se živými daty, že vlastně nemám jenom repozitář, kam uložím data, ale chci se k těm datům vracet, jak už jsem nastínila, je nějaké prostředí, bezpečné prostředí, já jako uživatel se tam přihlásím, můžu spravovat své uživatele, někdo bude analyzovat data, někdo tam bude nahrávat, někdo je bude konvertovat a starat se o ně a podobně, protože zase záleží, co teda můžeme chtít všechno po té infrastruktuře. A šifrování, backupy, zlatých kopií, velká data, to jsou prostě všechna jako ta skupina, aby se měla zaměřit tady na ty požadavky, rozpracovat je a v rámci dalších projektů už by bylo jasnější, na co se zaměřit. Sdílení opětovné by mělo být, nebo to užití, použití zase, tady bych měl podat ta transfer agreement, jaká data, zase nějaké identifikátory a kontrola kvality, validace. A ještě jsem tam si dopsala licence, ale to je nějaká jiná verze, takže jenom říkám, že ještě licence k znovuužití těch dat je velmi důležitá. Jsem tady nebyla zapomněla. Inspirace ze zahraničí, vlastně jsem byla velmi potěšená těch diskuzí včera, protože mě to docela dobře jako dokreslilo obrázek tady těch five safes, kde mám nějaká bezpečná data na vstupu v bezpečném prostředí, tím, že vím, že je ten projekt je schválen třeba etickou komisí, projde nějakým schválením i u nás. Vím přesně, co ten uživatel bude v tom prostředí dělat. Mám nějaké uživatele, jakoby ty výzkumníky, kteří chtějí k těm mým datům přistoupit a já na základě těch všech tady testů nebo nějakých tréninků jim jako dovolím přistoupit do toho mého prostředí na to úložiště v rámci tady safe settings, že mám právě tu Secure Lab, která mě umožní jim dát správná práva, pustit jak je jenom některým datům a podobně, co oni si vlastně chtěli a ještě zkontroluju, že mám nějaký output, jakože ten výstup, co chtějí použít a publikovat, takže dává smysl, není to interpretace úplně zcestná a podobně. Tady nebudu zabíhat do detailu, tady jenom jsem chtěla ukázat, že se na úrovni Evropy už řeší speciálně tady Genome Phenom Archive, že už se řeší i právě to, že máte velká data zašifrovaná, která vlastně můžete sdílet šifrovaná zase s tím žadatelem a jenom vlastně buď to je pustíte přímo do nějaké té zašifrované do toho úložiště a dáte jim klíč na rozšifrování a nebo prostě posíláte data šifrovaně a pak je rozšifrujete jako lokálně. Tohle teda vím, že řeší zatím kolegníka na UVT, takže až budu vědět rozhodně tomu víc, tak se třeba můžu povědět. Jenom jsem chtěla říct, že tedy naše skupina funguje od dubna, teďka se zabýváme identifikací těch potřeb, jakože se zaměřujeme na to, že kdybychom byli my uživatelé té infrastruktury, což asi i budeme, tak co bychom rádi, potom kde jsou specifika pro citlivá data a potom jaké je doporučení teda pro EOSC, aby implementoval a na podzim bychom rádi dodali nějaký dokument, kde to teda bude všechno sepsané a nachystané na případné projektové konzorcie. Spolupracujeme se všemi pracovními skupinami a technické řešení jsou na cestě už teď, takže vlastně, jak zmínila profesorka Klánová, není potřeba vymýšlet kolo, jenom se porozhlídnout. Takže děkuji za pozornost.
za přednášku a opět se zeptám na nějaké dotazy. Žádný nevidím, tak v tom případě bychom se přesunuli k poslední části toho programu, což bude panelová diskuze. Poprosil bych profesor Kukla nebo Zdenku, aby tady zůstala, Michala Dušičku a Davida Antoše, aby se přesunuli tady dopředu. A já nastavím, ještě máme dalšího hosta, což je Marek Višinka z MŠMT, který s námi bude online, jako by v tom panelu, takže ten a moderovat. Ano, a pustím slajdo. A moderovat to bude pan profesor Matiska. Ještě na minutku. Takže já zase zkusím, do jaké míry bude fungovat ten horní mikrofon. Jsme vlastně ke konci celého toho dnešního setkání. Teď je poslední blok, který jehož účelem je trošku si o tom, o čem jsme si dneska, o čem jste slyšeli, co jsme primárně jednostranně přednášeli, tak si o tom trošku více popovídat. V podstatě kombinace bude taková, že jednak kolega Marek připravil nějaké věci do slajdů a za chvilku je promítne. Já myslím, že pana Višinku necháme jenom takhle jako na maličko a primárně promítněte Jiří ten to slajdů. A primární ale věc je, že teď máte prostor na věci, které vám třeba došly teprve postupně, jak jsme to prezentovali, abyste zahájili vy otázky, to je první. Před slajdou se pokusíme případně ještě nějaké další komentáře od vás dostat, takže máte-li mobil, notebook nebo něco takového, tak se prosím zkuste připojit a zkuste tam postupně nějakým způsobem reagovat. Kolega Marek to bude tak nějak posouvat a já se možná u některých těch věcí pak zastavím a když ne, tak je ještě projdeme společně tohle. Ale ta hlavní věc, která teďka je, je další dotazy. Pokud nebudou, tak my zkusíme nějakou interakci v rámci panelu, ale když dotazy nebudou, tak mě to docela mrzelo, protože si myslím, že zdaleka, minimálně z mého pohledu, zdaleka není všechno jasné, zdaleka není všechno dané a vstup i od vás je pro nás důležitý. Takže prosím, otázky, dotazy, cokoliv, co byste chtěli. Tak, Radko? Tam bude běhat mikrofon. Děkuji. Děkuji moc za ty krásné zhrnující přednášky. Já bych se chtěl zeptat ohledně toho, jak vlastně budou další fáze projektu, jako kdy se očekává psaní propouzlu a kdy které části by měly být implementovány, abychom se trošku zorientovali. Dobře, to je asi na mě v téhle fázi. Tak, základní časování, které již existuje, je, že v současné době už má monitorovací výbor OPEJAK, který ale pořád ještě vlastně není oficiálně schválen, myslím ten operační program, tak monitorovací výbor, který se má sejít 23.6. a vlastně posvětit první výzvy podávání projektů obecně přes celý OPEJAK, tak tomuhle monitorovacímu výboru už byly zaslány vlastně základní podklady k tomu, co bychom pak chtěli realizovat jako ty integrované, ty individuální projekty systémové, to znamená to, co má NTK jako CARDS a co bychom my měli mít zejména v kontextu toho EOSku, ten EOSC.cz. Tohle je teď ve fázi, že když bude tedy opravdu v těch nejbližších hodinách, minutách či dnech OPEJAK jako celek Bruselem schválen, 23.6. se sejde monitorovací výbor, když všechno dobře dopadne, tak ministerstvo odsouhlasí, že smí vypsat výzvu na ty dva individuální projekty. My do nich ty projekty podáme, protože ty individuální jsou speciální, že tam vlastně ta výzva už se rovnou píše pro konkrétní posléze příjemce těch peněz, tak to bude první etapa. Tyhle dva projekty zase, když všechno půjde dobře, projdou hodnocením a budou pak nakonec i schváleny, tak by měly vlastně začít realizovat se od začátku příštího roku, hned od ledna. To je ta, já to nazývám nultá etapa ve skutečnosti. Pak teprve nabíhá skutečně ta výzva Open Science, nebo respektive výzvy Open Science, protože
minimálně se počítá se dvěmi a jako i teď s ministerstvem se bavíme, že by možná mohly být až tři po roce po sobě. A tam je zatím představa, že první výzva bude vypsána co nejdřív, což ministerstvo dnes interpretuje jako začátek příštího roku, pravděpodobně ne leden, ale únor, to znamená někdy začátkem února se vypíše výzva. A zatím pracujeme s ministerstvem s tím, že tahle výzva by byla primárně určena na tu Národní repozitářovou platformu. Když by tohle vyšlo, tak by to konzorcium, co se musí tím pádem vytvořit do konce tohoto roku, tak aby začátkem příštího ten projekt mohlo opravdu podat, tak by mohlo začít řešit někdy v druhé polovině roku 2023. Proto také kolega Růžička vlastně ukazoval ty věci, co si myslíme, že by na konci roku 2024 mohly fungovat a mohly existovat, ty odpovídají tady tomuto časování. Co se týče těch tematických projektů, tam je zatím nejasno, je to něco, co se ještě bude potřebovat diskutovat s ministerstvem, bude potřeba probrat s těmi vedoucími těch pracovních skupin v závislosti vlastně na potenciálním obsahu připravenosti vůbec celém časování. Takže buď tahle výzva se nějakým způsobem rozšíří o to ta výzva pro Národní repozitářovou platformu, nebo by se eventuálně vlastně vypsala pak další výzva specificky pro ty tematické, což z pohledu ministerstva je mnohem jednodušší, protože by měli jasně oddělené cílové vlastně skupiny, které by měly do toho projektu podávat. A pak se bavíme o tom, že buď s tou druhou nebo s eventuálně třetí výzvou by bylo něco, co já teď pracovně nazývám uptake, což je primárně investice do lidí, už ne do žádného hardwareu nebo vývoje softwaru. A je to vlastně na to, aby jednotlivé organizace, bez ohledu na to, jestli byly, a zejména ty, co nebyly, co by nebyly v tom NRP, ani nebyly v těch tematických, aby mohly z téhle výzvy využít nějaké finanční prostředky vlastně na budování zázemí a těch skillů, ten upskilling, jak tomu říká Evropa, lidí, kteří by se vlastně touhle oblasti na těch jednotlivých institucích měli věnovat nějaké té spíš koordinační nebo podpůrné roli, případně peníze na vzdělávání vědců nebo něco takového. Tahle je ještě, ta je jasné, že ta bude poslední a ta je jako zatím nejméně rozpracovaná. Nicméně je to věc té pracovní skupiny vzdělávání. Že takhle teď vypadá to časování s tím, že největší nejasnost na všech stranách je vlastně o tom, kdy a v jaké formě by byly podpořeny ty tematicky orientované projekty. S tím, že to NRP zcela jistě by mělo být první, protože vytváří jakýsi základ, pak nějak na to přímo nebo spíš nějakým zpožděním, aby bylo jasné, co v tom NRP se doopravdy bude budovat, by navázali ty tematické a na to by pak navázal ten upskill. Možná by nebylo odvěci, a řekl, kam je možnost se zapojit pro zájemce. Pro zájemce pořád platí to též, co platí pracovní skupiny, protože pracovní skupiny a s vedoucími pracovní skupin řešíme některé ty strategické věci a jinak v rámci pracovní skupin se vlastně připravují, tak jak tady prezentovala Zdenka Dudová, se připravují věci o tom, co vlastně, tak a jak já jsem uváděl v té své prezentaci. Za prvé, ta pracovní skupina měla, co vlastně by se mělo udělat, a na to by pak mělo navázat už v kontextu s tím časováním, jakým způsobem k realizaci toho, co by se mělo udělat, by se mělo přistoupit a zejména pak v téhle fázi i kdo by vlastně měli být partneři a to je, že teď zatím se pořád pohybujeme z dola, v jistém okamžiku u toho NRP velmi brzy, u těch ostatních postupně se musí přirozeně zapojit instituce, protože nakonec ty projekty budou podávat instituce a ne jednotlivci. Takže to je. Tak, další otázky, prosím. Mezi tím na pozadí běží to slajdou, zatím jenom spíše ty informativní záležitosti. Tamhle, Jiří, za vámi. Já bych měl takový obecnější dotaz, jakož se teďka snažíme připravovat data právě zaměřená na ty fairness principy. Tak jestli je něco, na co bychom si měli dát trochu víc pozor, kromě tedy toho, aby všechny teda tam měli svoje identifikátory, permanentní a tak podobně. Jestli je něco, na co se obzvláště zaměřit. Já bych
Možná v tomhle případě vyzval buď paní profesorku, anebo Richarda, který byl zmíněn, že vlastně vede jednu z pracovních skupin souvisejících k tomuhle, jestli by třeba z vlastní zkušenosti nemohli k tomu trošinku něco říci. Přemýšlím. Co specificky. Naše zkušenost je ze zapojení do těch projektů o tom, co se domluví na základě toho konsorcia. Na půdě toho rozkusy ještě nejsem schopen úplně přesně představit, co budou nějaké úplně specifické nároky, nebo nevím, tady mi přijde, že to bude dost obecné a žádné úplně ultra specifikum z toho nevyplyne. To spíš potom, když se s tím budete zapojovat do konkrétních projektů v rámci nějakých konkrétních klastrů, tak tam něco z toho může vyplynout. Ale teď mě teda jako zrovna úplně něco specifického. A možná abychom dali slovo, pak i tady máme s námi i Petru Černohlávkovou, která je vedoucí té pracovní skupiny Metadata, takže ta by se k tomu také případně mohla vyjádřit. Zdenko? Já jenom, že mě tak, jako co mě blesklo právě tady z toho, z té zkušenosti, tak mít všechno nachystané jako do kruh a pak se to jenom jednoduše přenese. To je hodně to zjednodušený, který raději tomu nevěřte. No, takže tím se dělá nic takové, jako mít to jakoby v těch microservices a... Má, to se netýká těch metadat jako takový. To ne metadat, ale jako dat. Jo, já myslím, že otázka směřovala nejenom na metadat, ale na data. No. Já bych to shrnul do jediného slova pořádek. Když se v tom vyznáte vy, tak už s tím vždycky jste schopni něco udělat. Ale problém je, že dost často, zejména u 5 let starých dat, prostě autoři nevědí. Myslím, že to záleží na tom. Proto jako tady Richard váhal, jako na to má dát odpověď, že to bude úplně jiné mezi fyzikálními nebo medicínskými nebo geografickými daty. Takže u těch geografických je důležitý prostě koordináty geokodování, medicínských citlivá data. Ale pak si myslím, že to, co platí obecně, nezapomnět na popis toho, jak byly ta data nasbírané. Nejenom ta samotná data a metadata ve smyslu, jako co ta data znamená, jakou ontologii, ale jedno z důležitých parametrů, když se ty data harmonizují, potom je třeba, když to bylo laboratorní data, na čem to bylo naměřené, s jakou citlivostí, s jakými prahy, protože to potom bude rozhodovat o tom, jestli to můžete svít dohromady. Můžou být krásně metadatově popsané soubory, a pokud jako jsou žádný je posunuté úplně někam jinam, tak se z nich nic dobrého nevymyslí. Takže jako, když jsme stavili Genesis, tak jsme měli hodně dlouhé diskuse o tom, kolik toho musíme nazbírat o metodách, o laboratorních metodách, které nám vlastně popisují, jak ty data vznikly a co z toho musíme uchovat do budoucna. Protože ty laboratoře se mění, zvyšují se citlivosti, pořád se někam posunujeme. Určitě je to třeba zvlášť. Jestli můžu za tu metadatovou skupinu, tak jenom identifikátory jsou určitě skvělý základ, ale ty identifikátory ovlivňují tu metadatovou strukturu, kterou použijete nebo musíte použít. Takže pokud v té datasetě chcete přidělovat DOI, tak dataset má nějakou sedu metadat, kterou vyžaduje, abyste k tomu doložili nějaký minimální popis. Takže je potřeba počítat minimálně jako s exporty a být schopný to konvertovat i přizpůsobit tady těm požadavkům těch identifikátorů, který to má. Já bych to možná doplnil, když si projdete ty FAIR principy, jak jsou popsané, tak není úplně od věci se nad každým z nich zamyslet v podstatě v gardu. Mám na tohle nějakou odpověď, kterou dokážu popsat, a když bych teď zapomněl všechno, co o těch datech vím, bude mi ta odpověď stačit na to, abych s nimi zase třeba po 10 letech dokázal pracovat. To je první věc. A druhá věc, protože to do vás bude paralyzovat, nesnažte se to být dokonalé. Já možná bych doplnil jednu věc, kterou si uvědomil, že jsem možná nezmínil jako pojem toho svém příspěvku. Data provenance, současně navazuje tady na to, co padlo, vědět, jak data se sbírá na nějakých přístrojích a podobně, protože můžete mít krásně jako obrovský dataset, ale když vám chybí dva řádky, jaké byly kalibrační hodnoty toho stroje, tak to můžete vlastně celý zahodit, protože vůbec netuší, co to znamená.
A Data Provenance vlastně tohle řeší, jak to bylo sezbíráno, když budete mít skupinu nějakých lidí, tak pro nějaké znovu použití v nějakém konkrétním výzkumu třeba pro vás může být zajímavé, jestli někteří z nich utrpěli nějakou nemocí, protože potom třeba někdo jiný tohle data se nemůže použít, protože by mu to ovlivnilo výsledky a podobně. Takže na tohle se vyvíjí standardy a jmenuje se to Data Provenance. Mě si držte, protože já mluvím do toho nahoře. Richard, jestli ještě. To je vlastně možná jako ta odpověď, tohle by mělo být náplň těch různých oborových klastrů, ale firma, co je to mělo se píchne tady. Já už to trošku mám automaticky, jak Jana říká, že na ZIS máme databázy, tři tabulky jsou nosné, lokalita, vzory, měření, a to je další 65, nebo asi 250, větší skriptory, jak to měření vlastně fyzicky proběhlo. A vlastně ještě než se ty skupiny transformují do projektového záměru a tak podobně, možná zase otázka zpátky na vás, co by byla ta vhodná platforma pro lidi, co jsou takhle jako v meziprostoru a v mezičase, kteří by už na něčem potřebovali pracovat, mají, jako jak vy sám říkáte, že na nějakém standardu nebo ontologii pracujete, co by tady vlastně byla ta vhodná platforma, jak to v mezičase někde ukotvit, aby jsme nějakým způsobem prošli Já tady na tohle řeknu, že já když mluvím o federovaném principu EOSku, tak si pod tím představuji i různou úroveň vlastně zralosti těch jednotlivých skupin, pochopitelně. Že všechny se nesrovnají do jedné a tady teda na tohle já mám jenom bohužel trošku takovou ošklivou odpověď, která bude říkat, no jestli tuhle potřebu máte, tak je prakticky 100% jisté, že nejste na světě sami. Například, proč už nejste zapojeni v nějakých evropských aktivitách, které tohle dělají? Proč nemáte nějakou širší? Pokud jste na to přišli teprve teď, protože jste slyšeli o EOSku a začali jste si uvědomovat, že je to potřeba, teď říkám ano, ale pak možná teda vydržíte ještě rok, než se ti ostatní posunou a to zázemí se trošku lépe zkultivuje. Jo, protože tady není, jako žádné peníze nejsou, ten EOS vlastně by neměl, v tom ideálním případě, by neměl lidem říkat, že mají dělat něco, co nedává smysl a co přišlo z hůry. Slyšíme i tady od vás, že samozřejmě celá řada skupin už má i více jak desetiletou, některé i desetileté zkušenosti. A zatím my se snažíme ty pracovní skupiny etablovat, abychom poskytli aspoň základ, kde se ti lidé potkají, mohou se začít přemýšlet o tom, jak dál, ale teď samozřejmě žádné financování není a nebude v té nejbližší době, takže to pořád musí jít z toho, jestli mají zájem, nebo jestli fakt pravdu rok počkají a počkají až na to, až se něco. Ale pořád musí být zapojeni, protože pokud budou čekat pasivně, tak nebudou pak ani v těch projektech, které by na to měli. Takže teď je to opravdu trošku kombinace investice a navázání na to, co by měli mít jako momentum toho, co dělají. A víme, že na té evropské úrovni tomuhle se věnuje netriviální množství projektů a nakonec zaznělo, že i v tom v té vaší oblasti, toto je jedna z klíčových věcí, která je financována. Jako lepší odpověď asi nenajdeme. Má-li někdo z pana tak, no jasně, tak nebo kdokoliv z pléna, tak já budu jenom rád, když budeme schopni lidem poradit něco víc, ale a moje je taková. Jestli paní profesorka s tím souhlasí, nebo... No, ano, obávám se. Dobře, další otázky, prosím. No, nebuďte jako studenti ve škole, kteří určitě jsou věci, které vám nebyly jasné, tamhle Jiří. Já jsem se chtěl ještě, že se počítá s něčím jako zapomínání. Ano, jako standardní součástí data management plánu, když tak to ještě odpoví Jiří, a tohle Jiří Michal, ne Jiří, já, Michal sedí. Tak samozřejmě je i například doba retence. Jak dlouho se příslušná data nebo její části mají držet? Jo, já jsem to chtěl předat u mikrofonu Zdence, protože zrovna o tomhle jsme se bavili na poslední schůzce těch cyklických dat, že jedna z věcí, kterou je potřeba, je ta, která mít v data management plánu a jednak můžu jít případně oborově specifické, že buď tam někdo říká, jak maximálně dlouho data musíme držet a pak je musíme smazat nebo s tím něco udělat, třeba se minimalizovat nebo něco podobného. A nebo nám naopak někdo říká, jako tohle musíte držet minimálně tolik let, protože je to dané nějakým zákonem a podobně. Takže tohle je potřeba vědět, může to být oborově specifické,
A bavili jsme se o tom, že u těch medicínských dat to třeba může být specifické v tom, že že se to musí držet minimálně 10 let, což jako nebývá až tak obvyklé u jiných oborů a podobně. A rozhodně tohle je jedna z položek, kterou byste měli v tom data management plánu a vědět to na začátku. Těchto dat se týká tahle zákonná úprava, když musíme zařídit, že to úložiště máme v dostatečném rozsahu, aby nás to tam 10 let jsme dokázali dávat, máme ho z čeho těch 10 let platit a tak dále a tak dále. Bylo vzpomínané ta metodologie merenia a vlastně záznam, jako ty data byly získané, jako ty data vůbec byly užitočné, aby se dali agregovat. Poníma se to spor v formě, že konkrétna datová sada má konkrétnu metodologii, jako byla nazbíraná, ale bylo by to možné abstrahovat a více rovněta datových sad popísat jednou metodologiou. Jaké jsou zkušenosti vás, který máte nějaké data nazbírané? Jsou ty metodologie typicky společné, ale typicky jedinečné pro každou sadu? Záleží na tom, kolik používáte těch technologií. Já můžu uvést příklad pro nás, my měříme toxické látky v prostředí. Ta metoda záleží na tom, jestli je to půda nebo lidská krev, anebo ovzduší samozřejmě. Ale třeba používáme kapalinovou a akrinovou chromatografii, každá z nich jako má nějaký popis. Takže když je akreditovaná laboratoř, má popsané metody, tak stačí jednou popsat tu metodu a vlastně vždycky se přiřadí všem těm datovým souborům, se kterými pracujeme třeba 5 let, dokud nedojde k přestavbě laboratoře. Ve chvíli, kdy se nakoupí nová zařízení, vlastně musí se znovu optimalizovat, validovat metody, jako třeba tam dát tu změnu. A přesně tahle informace tam musí být, že vlastně v nějaké chvíli došlo ke změně vzorkovacího zařízení, ke změně analytické techniky, ke změně nějaké metodiky, protože to vám pak vysvětlí, když máte třeba skoku datech, proč se zvýší citlivost. A vlastně ke každém, vlastně parametrem kvality každého měření je mimo jiné nějaký popis citlivosti. Takže vlastně metodika, která se používala, je tam charakterizovaná, je vykvěrná VCT. Jestli můžu dodat, tak tady to je vlastně jako community driven, tady ty popisy, jak bylo zmíněno, biologové a health a tak jsou na to specialisté, protože mají hodně těchto standardů, ale třeba co jsem vlastně teď jsme řešili se sekvenačními daty, jak jsem říkala, sekvenační data popsaná nějakými klinickými údaji, propojená na další datasety, tak vlastně jsme zjišťovali, jestli můžeme do nějaké té verifikační tabulky, která nám ukazuje graf kvality FAIR dat, zaškrtnout to či ono, jestli následujeme nějaké standardy, nějaký slovník, tezaurus či nějaké dané ontologie a metadatové standardy, tak jsme vlastně zjistili, že třeba ten katalog, který používáme na ta sekvenační data, tak vlastně jakoby se dá považovat za nějakou takovou standardní databázi, kterou když vyplníme správnými údaji, tak vlastně můžeme říct, že to máme komunitní, jakoby podle nějakého komunitního standardu. Ale pak jsou samozřejmě, jestli jde víš a víš, tak jako ty standardu, ten FHIR třeba, o kterém jsem mluvila, tak to už jako hodně plošně zasahující hodně velké spektrum, ale pokud je to něco specifického, tak se pak dá odvolat na nějakou komunitní ontologii nebo metadatový popis. Ale musíte hledat, no. Já tomu za doplním ještě, jak jsem mluvil o té data provenance, tak to do značné míry může být na jako obecné úrovni a existuje třeba V3 standard PROF, který právě je určený k popisování té provenance, ona to původně bylo vyvinuté, tuším pro umělecká díla nebo něco podobného, ale je to jako opravdu vysokourovňový standard, takže teď se vlastně trošku naráží na to, že pro konkrétnější komunity si to každý jakoby implementuje svým způsobem a teď se mimo jiné třeba pracuje na mezinárodním standardu, který by tohle upravil. Já bych k tomu možná doplnil, že jednu z věcí, kterou já vnímám, že ten EOS probudil, byla tam, kde v řadě případů to byly primárně velké výzkumné infrastruktury, které začaly na mezinárodní úrovni ty jednotlivé dílčí věci dávat dohromady. A EOS teď začínal, no, už
už několik let vlastně tlačí na to, aby se to potkalo i tady na těchto větších úrovních, to znamená třeba standardy, které si nadefinovaly jednotlivé výzkumné infrastruktury nebo začaly vyvíjet v rámci life science, tak se začínají teď sjednocovat, aby si mohli rozumět i napříč. A paralelně s tím to právě začíná probouzet celou řadu dalších lidí, kteří si je dělali jenom v malém u sebe a najednou si začínají uvědomovat, že tohle je součást tak si celosvětového de facto a tady tohle bude i celoevropské aktivity a že má smysl se posouvat z těch laboratoří, z těch standardů instituce nebo dokonce konkrétní laboratoře v instituci nahoru až po ty mezinárodní a i nakonec na té úrovni, třeba u té provenanci, se v současné době řešily nějaké standardy celosvětové, které mají právě podchytit, jak ty provenanční věci by se měly ukládat tak, aby zase se dala ta interoperabilita dělat, aby provenance v oblasti sociální věd a provenance v oblasti třeba medicíny nebyly nekompatibilní. A stejně bychom ty data zase měli strašně těžkou, strašně velkou práci vůbec se dostat, jestli je můžeme spojit, nebo co to bude znamenat, anebo jestli to bude pak jako výsledek na prostý junk, protože prostě se ta data míjejí. Mě napadá ještě jedna věc, že je potřeba hodně přemýšlet o tom, kdo budou uživatelé těch dat. Člověk jako umí přemýšlet o tom, co sám s nimi dělá a jak si je dokáže popsat sám pro sebe. Ale tady se bavíme o tom, že chceme, aby ty data byly celosvětově opravdu používané v nějaké chvíli. A to je mnohem jako důležitější úkol a možná je to jedna z věcí, kterými by se měly zabývat ty oborové skupiny, aby si probrali, kdo vlastně potenciálně můžou ty data používat. My jsme třeba hodně řešili u toho, ač je nazis z dnešního pohledu fakt primitivní, ten jednoduchý, ten jako jeho výstupem je vždycky nějaké číslo. Ale řešili jsme, jako, kdo potřebuje ta data primární, kdo je potřebuje agregovaná, jaký výstup máme poskytnout, jestli to budou vždycky tabulky nebo nějaké sumární statistiky, nebo to budou grafy, nebo to budou nějaké trendy a tak. A když se zamyslíte úplně jiné uživatele, bude mít to, že měříte nějaké údaje v nějaké geosíti, kde potřebujete, abyste měli časový údaj a ten geografický údaj, aby si to někdo mohl spojit do nějaké třeba mezinárodní informační sítě. Úplně jinak to bude, když budete měřit třeba toxikologická data. Tam se musí přemýšlet o tom, když někdo bude hledat toxikologii, nějaké látky, aby se toho dohledalo, aby se dali stratifikovat ty data podle úplně jiného typu vyhledávače. Úplně jinak to bude vypadat, když víte, že budete propojovat data z jiných kategorií, třeba zdravotnická, nějaká geografická, pak ještě popisná, nebo nějaký bioimaging z lékařských přístrojů. Já si myslím, že to nedokážeme ani takhle v té chvíli jako domyslet, ale tím, že když se v těch pracovních skupinách budou zahrnuti nejenom ti poskytovatelé dat, ale i ti uživatelé, kteří už mají nějakou představu, co by s tím chtěli dělat, tak to tu diskusi hodně obohatí. Já bych tomu jenom dodal, že já osobně doufám, že jistá část těch financí, které tady z toho budou na to, aby se lidé z České republiky více zapojili do těch aktivit na těch mezinárodních úrovních kolem standardizací, kolem dávání věcí dohromady. Právě proto, protože to lépe otevírá oči nad tím, kdo vlastně pak další může být uživatel a navíc více očí více vidí v tom kontextu mezinárodním, že pak člověk nemusí všechno vymýšlet sám de novo. To je jako jedna z věcí, o kterých já doufám, že nakonec se povede najít, že jistá část práce půjde prostě primárně do lidí, nebo jistá část peněz půjde do lidí a do možnosti, aby oni se těchto jednání mohli pravidelně účastnit, aby v nich byli aktivní. Tak, máme 13.10, takže máme už 10 minut, co by mohl být oběd. Já bych v tom případě měl návrh. Tak, má někdo nějaký další dotaz? Co tamhle vidím? Martina Kubu? Já taky možná naivní dotaz, já se to snažím představit jako konkrétně. Já možná mám astronomický katalog nějaký 3 terabajty dat a můj dotaz je, to to findable, jestli to znamená, že se dají najít ten katalog jako celý a pak se ten uživatel jako stáhne a bude se měl sám hledat. Nebo jestli to znamená, že v těch obrovské množství dat se bude dat i jako vyhledal. To druhé je správně v případě, že mluvíme o ideálu. To první je první krok k tomu, aby o tom katalogu vůbec někdo věděl. A v
verifikace by měla být, že právě katalog, který je třeba dneska blob a buď pracujete s celkem nebo s ničím, tak, ale to už musí říct ta odborná komunita, co pro ní dává smysl. A případně ti uživatelé, přesně jak říkala paní profesorka Klánová, pokud oni vždycky pracují s celým katalogem, tak pak je to jednotka. Pokud naopak jako většina práce z toho katalogu si pak vyberou a každý opakuje stejné věci, tak by přesně verifikace měla představovat to, že tohle se jednou nějakým způsobem jaksi rozčlení tak, aby si mohli vyhledat a pak případně buď stáhnout nebo pracovat jenom na těch poddatech. A zvlášť citlivé je to tam, kde se více řídí přístup, protože pak samozřejmě majitel potřebuje rozdělit ta data tak, aby mohl dávat práva přístupu různým lidem k různým částem takovéhle velké datové sady. Ale je to věc prostě té komunitní, té tematické, té odborné, protože to nejde nadiktovat zvenku. A teď já jsem poslední, jako tohle, jestli tedy k tomuhle ještě? No, já jsem to chtěl jenom poznamenat, to je jedno z takových chronických nepochopení FAIR principů. To není předepsaný cíl, jak má vypadat. To jsou témata, o kterých je dobré se zamyslet. O kterých je dobré mít odpověď na otázku, jak to máme vyřešit. No, takže hledat v tom jako nějakou stavu, jako univerzální odpovědi, to v podstatě nedává vůbec smysl. Ano, to je zase další aspekt té federalizace toho celého. Já bych v tomhle případě... A, tady ještě další otázka, prosím. Já bych chtěla říct jenom k tomu tolik, že jsem, nemám otázku, jenom mě napadlo, že se neřeklo jedna důležitý věci, co mě napadla, že ty data ano, fajn, budeme využívat, navzájem si je nějak sdílet, ale mně se otevřely obrovské dveře v tom, že OK, já si myslím, že svým týmem nějaký projekt na nějakém území, něco tam budeme dělat, ale vůbec netuším, že zrovna v téhle době tam probíhá něco jiného, protože to se dozvíme, že bude nějaký výsledek. A na základě toho můžu zjistit, že zrovna tam někdo měří něco úplně jiného a ty výsledky můžou spolu souviset, takže obrovská jako možnost spolupráce a navázání potom nějaké komunikace a třeba žádné společné projekty a tak. A to je obrovské plus pro mě, jako když hledám spolu žadatele pro něco a může to být úplně z jiného oboru, tak to se mi líbí, jako za to děkuji, že se otvírá ta možnost. Tohle se mi strašně líbí jako vlastně závěrečné slovo z publika, protože to je velmi pozitivní. Je to přesně to, o čem by to vlastně celá ta Open Science ano, měla být. Já jsem měl ještě představu, že děkuji všem, co jste říkali něco tady k tomu slajdu, když tak můžeme jenom proletět, možná jako řeknu členům panelu. Jo, klidně, já jsem ještě vás chtěl poprosit o poslední slovo, tak možná ještě každému, ale to můžete tohodle. Tady jenom, že projdeme, co se nám povedlo v tom slajdu udělat rychle a pak i dáme slovo, protože pana kolegu Vyšinku jsme tu sice celou dobu měli zvýšet na nás zvýše, tak jak to máme tady uděláno, ale neslyšel, takže pak dáme slovo, jestli se chce také něčemu z pohledu toho ministerstva vyjádřit. A nejdřív projdeme to slajdo, tady jenom byli, že tady vidíme zase nikoli překvapivě, že je to primárně záležitost tady brněnská, pojďme dál, ale je tu, jsem rád, že třeba i Zlín, z jakého jsme oboru, tady zase vidět také, kam jsme se dostali. A je tady ta knihovna, to je věc, proč my třeba tohle celé děláme s NTK, proč tam NTK má tak velkou roli v oblasti té Open Science. Samozřejmě přirozeně je to z toho, že je to Open Access jako jeden z pilířů. Další věc je, že knihovníci jsou ti, co dělají katalogizaci. Takže je zcela takto racionální a rozumné se s nimi také bavit v té oblasti těch metadat a souvisejících záležitostí. Další, Jiří, a pozici, to máme zhruba stejné, jako jsme měli v Praze, tam jsme také měli zhruba polovinu těch, co odpovídali výzkumných infrastruktur. Já to zase uvádím jako argument, proč, když se nás někdo zeptá, proč primárně tam máme lidi z výzkumných infrastruktur, říkám, jako, protože to jsou ti, kteří jsou tedy aktivní v této oblasti. Mají o tom největší znalosti, ale samozřejmě to neznamená, že je to jenom pro ně. Jdeme dál. A víte, tak to vidím rád. 16 lidí je tady sice nás daleko víc, ale dovolím si udělat zcela nekorektní statistický závěr ze 16 na plný počet. A to je přece, jak se s těmi daty pracovat nesmí, ale samozřejmě to všichni takhle děláme. A tady je také záležitost, tohle je přesně podstatné, protože podle toho i ta míra vašeho zapojení v těch pracovních skupinách, těch, co se cítí jako tvůrci, prosím,
buďte v těch pracovních skupinách, pokud v ní nejste, zaregistrujte se, my vás tam do ní vezmeme a váš hlas bude slyšet. Tak tady byla taková zase pro nás, co už byste dneska rádi měli, repozitář, PID, to taky odpovídá zhruba tomu, co zaznělo včera v Praze. Zase dojde, takže statisticky, protože asi všimně, že odpovědělo jenom 6 lidí, takže statisticky je to absolutně nevýznamné, ale jako prezentovaný výsledek se zařazením, se zařízovým horním řádkem, je to perfektní. Zase máme otevřená data. Tak takhle ne, ale co nám chybí, tady máme dokonce více odpovědí, než máme lidí, kteří se zúčastnili, což je prima, protože to vidíte, že některým něco chybí. Metodika, standardizovaná datová schémata, peníze, tak to chybí všem, to můžeme škrtnout, vzdělávání, standardní přístup, třeba peníze chybí všem, tak nedáme nikomu, ale tady je teda šance, že nějaké peníze budou. Nakonec jste slyšeli pana ředitele Leváka, že ta alokace je zhruba 100 milionů plus euro, což už jsou opravdu na 6 let. Opravdu hezká lokace. Tady je, jestli jste zapojeni, takže z těch 40%, ale to jsou 4 lidé a 6 lidí, je zase potřeba si uvědomit, takže to není moc reprezentativní, ale mám mu za to zaplat. A tady je, tohle byl jenom takový experiment, jak to vypadá, když řekneme, že každý si smí vybrat jenom jednu, ve které se považuje za tu, a tady je to příjemné je vidět, čeho s Irene, tak. A nejvíc máme tu Environmental Sciences. A teďka, když vezmeme všechny, tak je vidět, že když vezmeme, že lidé jsou zapojeni od jeden člověk ve více skupinách, tak nám to samozřejmě nikoliv překvapivě přeběhne primárně na ty průřezové pracovní skupiny, které také pracují déle. Tak dál, co máme ještě? A tady ještě dotaz na Evropu, protože samozřejmě my jsme to celé tady s Hroučou směřovali na národní situaci, na to, co na národní úrovni má smysl dělat, jak dělat tu mezinárodní, tady reálně vlastně představila jenom paní profesorka Klánová, nicméně na mezinárodní úrovni probíhají analogické věci probíhají v jednotlivých členských státech Evropské unie, takže je dobré se potom podívat a zamyslet se, jak se zapojit. A tady jsou jenom dva lidé ze dvou projektů, což je už statisticky natolik nevýznamné, že z toho si nedovolím dělat závěr ani já. Takže, já vám děkuji a dal bych poslední, slíbil jsem pan kolegovi Višinkovi, jestli chce něco říci, aspoň nás pozdravit. Já vás nechci příliš zdržovat do oběda, takže bych velmi poděkoval za zájem o téma Eurosku, protože děláme to i pro vás a připojím se k výzvě pana profesora Matysky, zapojte se do pracovní skupiny. Děkuji a popřádal bych ještě panelisty, jestli chtějí mít poslední slovo. Zdvořilé dámu nechám na konec. Takže bych to vzal tak, jak si pamatuju, že tu seděli. Michale, chcete něco říct jako závěr nějaké hnutí? Já hodně děkuju za účast a doufám, že tohle přispěje hlavně k tomu, že jsme se tady bavili, přemýšlejte o nových možnostech, co pro vás sdílení a dostupnost dat může přinést. A zkuste myslet trošku out of the box prostě na nové možnosti a naopak taky přemýšlejte o tom, jak vy sami to můžete pomoct, jak vaše data připravit tak, aby byla užitečná pro ostatní. Děkuji. Protože máme genderově dokonale vyvážený panel, protože já se nepočítám, tak máme a vzdálené taky, jako tam nebereme, jaký má gender. Tak další je Zdenka. Já bych jenom se tady stavila spíš do té role taky toho uživatele, kterému se otvírají možnosti a vlastně tím, že jsem tak nadšená z celé té iniciativy, tak se zapojuji, tudíž taky vyzývám, přijďte k nám. Davide? No a my potom zkusíme, protože jsem za tu infrastrukturu, zkusíme přijít na to, jak to zapraceně postavit. Ano, to je slib tady z téhle strany. A paní profesorku, naposled. Plánujte si do každého projektu data manažery a data analytiky. Tohle nebude o hardwareu, to bude o lidech, těch lidí je málo a plánujte si je úplně na všech úrovních. I plány tady jsou, že víc peněz půjde do lidí než to. Takže já vám tímto děkuji vám za účast a jako odměna za účast, kromě těch coffee breaků, máme pro vás nachystaný i oběd a to už nechám na Jiřím, aby vám sdělil, kudy na oběd. Ještě jednou velmi děkuji a doufám, že se nevidíme naposled. A prosím, zapojte se do pracovních skupin, pokud vás to zaujalo. Děkuji.
a děkuji do Prahy panu kolegovi Šimkovi a ministerstvu za podporu. Já se připojím ještě taky za poděkování. Oběd bude o patru níže, takže když se vydáte, jak jste přicházeli tady z té strany za vámi, tak vyjdeme ven, dáme se, vyjdeme těmi skleněnými dveřmi hned doprava a dolů, tak tam je pro vás připraven oběd. Kdo by se tady chtěl nechat věci, tak bude zavřená tady tahle místnost, takže můžete se potom po obědě k tomu stavit, můžete to tady nechat. A třetí věc, abychom byli, jak se říká, environmental friendly, tak prosím ty badge, co jsme vám dali, tak tady vepředu na tom stole jsou takový košík, tak to do toho prosím naházejte, ať to můžeme, jak se říká, recyklovat. Díky moc a budeme se těšit na třetí akci EOT Crowdshow 2022 v Ostravě 17.6. Mějte se krásně, pěkný výkon. Na oběd vidíte, objednali jsme ji hezké počasí, je venku, tak si to ještě... Yeah.
tripartite, oficiálně, je, že to se má sejít. Jako ty tripartite, zástupci Eos Association, jako vedení, mandate organizace, případně zástupci jméno. Zadíme se tam Černý? Černý jenom ten. A přijdou na to. Jo, že tripartite jmen je vlastně, ta tripartita je Eos Association, členové Eos Association na národní úrovni, ministerstvo, steering board, což jsou lidi z ministerstva. A pak je právě otázka, koho si vlastně ten National k tomu přizve. Mně není úplně jasný, já jsem vůbec neplánoval, jako tohle, že jsem měl představu, že lidi na ministerstvu v době jednak celého podzimu a v době iCry budou toho mít podsud. A ještě je nutit, aby se účastnili nějaké akce, tak se na něho tak nás tím pošlou do háje, respektive když už je donutíme, aby tam přišli, tak to bude k ničemu. Jo, čili proto já jsem s tím tripartite nepřišel. Myslím, že to je to, že mám spíš tu perspektivu, tak my stejně už budeme jako všichni, ale jste se už se lidi... Ano, ona to vidí, že to má dobrý. Tak to bude super. Jo, jako to si myslím, jako to nechávám na dobře, jako vás to bude. Jo, ona, a myslím ona si, že lidi já si to jako pochopí. Já mám celý problém, že bych se musel zeptat lidí na ministerstvu, jestli v té době budou mít čas, protože bez nich to není tripartite. Udělat, jako něco z toho mohla být Višinka a pak ještě nějaká jeho kolegyně, která je v tom steering boardu. Jako to je myslím Višinka a ještě někdo. Lidi jako nějak hodně budou v tom týdnu. Ale myslím si, tak jak vidím teď Lukáš Levárka, který mi už jako teď říká, že na nic nemá čas. No, ano. Tak bych to nechal klidně, jako, až bude po předsednictví. Protože oni, my jsme byli ve středu v Vídni, u Daniela Veselky, Ano, měli jo, to tak celý. Já si myslím, že tam prodlení, jako nebezpečnost prodlení asi nehrozí. A nechme to klidně jako na jaro. Já si to proporuji ještě sním, já si ještě ťuknu teda na ministerstvo, jestli by měli chuť se něčeho podělat, tak nikdo nebude mít nějak připravený. To by bylo fakt. Jo, ona teda u té i říkala, že ona je v podstatě připravená jako Eos Association klidně zasponzorovat večeř. To se ještě dostat. A to já tohle tripartite vidím jako mezinárodní věc. Ano, to je někde, mezinárodní je oni. Když mi řeknete, takže bych navrhoval, jako já to ze svého radaru, co zbytě, který teď pouštím. Jsem pro. A když se domluvíte, super, asi navrhněte to jaro. Potom druhá věc, což je ten infoden a infra, tak mě ten radovaný to já, se s to vůbec nereaguje. Já bych se posílil nějak. No, ale jsou první jak ta roky. Jo, jako kdy takhle. My to dneska, respektive v kundu, dáváme na ten. A teď to vypadá tak, že už tam jako není. Já to už tak nechám. Tak pošlete mi, Ondro, pošlete mi to package, což tam radovaný. Ti kreténi, to jsou tady jako e-infra, ale vůbec to nevypropagovali mezi ředitele e-infra. Takže ani Vítek, ani já nevíme, co oni vlastně připravovali. A přitom se to má připravovat za společný. Jo? Jako, a těma ročou já už jsem vyčerpán v tom, co stíhám a co nestíhám. A tím EOS.cz, tím projektem Bulbrian. Jako sranda, sranda, ale to byl miliardový projekt. To, co se má schválit teďka. To jsou peníze. Pošlete mě to, co jste postali v CESnetu a já to pokusím si nějak rozhodnout rychle ještě. Potom, jak jste zmiňoval nějakou tu recepci, taky prostě to si usmyslí, prostě to bude, robí se s Janou, která vůbec netuší, co bude a vůbec netuší tu logistiku. Ano, nám se to ve finále možná bude udělat. Takže zatím ta úvaha u té recepci je taková, že tam bude vlastně delegáti, že tam bude vlastně soušejší lidi, a toho se tam pozvete, včetně počítám vás a tady těch spíků, jako se tu mají co říct, kteří budou hodně. A zatím to vypadá tak. Já mám pracovní variantu, že by to mohlo být
mezi 5. a 7. na C35 a C35 s tím, že odpoledne bude mít zasedání SWI Hallu a knihovně v tom novým konferenčním centru. Právě to byla ta otázka a nápad, že by se to tak nějak jako ti SWI delegáti by to skoro potkali, když úplně jako vlastně řekl, jak to ty střeva. Takhle. Hodilo by se mi to asi tak. No, to ale to se zvykomunikovat zase s Janou Kulárem, no. A potom bychom vezli někam do centra na večer. Jako jenom kresli. A tohle bylo dobré, protože tohle bylo přesně věc, kterou Kuta vlastně chtěla. Někde po cestě, kudy se budou pohybovat esři delegáti, jim nabídli zastavení s cedulí EOS. No, to by nás ještě mezi tím chtěl, aby jsme potřebovali trošku tady facilitama. Ty střední dáty, to znamená, ty budou site vizity jako receptor, CITEC. No, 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 když to teda, když prostě někde do tohohle organizačně dáte místo, kde oni můžou grát koktejl, nebo něco takového, tak to je v podstatě přesně to, co si u té představovala. To mají teda. Ona se tvářila, že je schopná to jako no ano, ne, jako já jsem právě jako to jako říkal, že to by zaplatila jako Oscar Sosíš. Ona je docela bohatá. Takže to jsme tak 10 000 euro. To je jeden náš členský příspěvek. Dobře využitý. Ano, a tady dobře využitý. Takže to vlastně zaplatilo. Pak my máme ještě to druhý, jak jste to třetí ten GI toho osmího, jak jste v současné době domluvení s GI a já to nechám volně plynout, říkal jsem mu, to nebo ten to chtěl upnout. Tak jsem říkal, to neutíháme, s tím se přihlásili v dolu, jestli s tím máš nějaký problém, tak se s ním pobav. A včera mě psala mail, že se pobavili a že po obou stranách spokojenosti, jak jsem to pochopil, to má... Mě by jenom zajímalo, v jakém stavu to teďka je ta domluva mezi nimi, jestli do toho musí nějak vstoupit, nebo jestli se domluvíme, že to mi posílalo. Takže si to nějak přeposlat, nebo přečíst to. Je to středa. Jo, dobrý. No, tak tím pádem to vypadá, že já se do toho nemusím plést. Jo, já jsem prostě nechtěl, aby to utrvotovala, ale... Je, zlitovat tam nemůže. Jo, prostě to má žádný právo. Ale rozumím tomu, že je potřeba, aby obsahově jako to bylo v souhledu, jako se soušíš. Takže tak. A to by bylo teda ty všechny moje vyřízení. Pak co se týče toho IPS, tak jak jsem posílal, je to odsouhlasení. Takže je tam to kvorum hlasů, co musí být. A já to ještě sformalizuju, takže zde na to měla během dneška vždycky. A Lukáš mi psal, že to je si říkají, že to nemůže být autorizovaný. Já už jsem se rozhodl, že to udělám strašně jednoduše, že já to podepíšu jmenování těch ostatních a budu pracovat s fikcí, že jenom ta moje pozice předsedy je potvrzená. Ministerstvo je šumat fuk. Tam je celý ten trik, že ministerstvo vůbec neví, jaký ten řídící výbor, protože ono k tomu nemá žádný noty, protože ono má jenom noty, když je to přímo řízená organizace. A tam to dělá minister. Fakt jako to jmenovací dekret mě přijde, protože já jsem v tom druhým taky, tak mě přijde od ministra. A tím pádem jsme řekli, že teda tady nejvyšší orgán je rektor a navíc já jsem nechtěl hledat sám sebe. To bylo celý, já jsem si to klidně mohl říct, že na Masarykově univerzitě to dělá jako nositel hospodářské středisko a definujeme si to sami, než je to od GR. No a to jsem si chtěl ale dovolit. Já jsem se chtěl zeptat, jak budou deadline, no, takhle,
já bych byl docela pro toho 27. to na to dám, protože když všechno půjde dobře, tak já 23. jedu, když jsem měl pozvání na monitorovací výbor, že tam mám tenhle záměr prezentovat. My vlastně potřebujeme monitorovací výbor potvrdil ministerstvu, že tu výzvu má vypsat. Ta by se vlastně otevřela v červenci, ale protože to je výzva pro jednoho, tak v okamžiku, kdy my to podáme, tak oni to začnou zpracovat. Takže my to vlastně chceme mít už do toho konce června hotový, protože ta charta, to je vlastně studie proveditelnosti. Jo, čili pak už se jenom do jakýchsi šílených formulářů narve rozpočet a ten já už budu mít v tom 27. Takže já bych klidně, přesně, já bych tam klidně do toho programu dal, já bych to tam prezentoval, tam už budu moc prezentovat i rozpočet, jako rozklad mezi nás, se sleda a VŠPTU, a v podstatě by se to dalo dát jako odsouhlasení toho záměru podat ten projekt. No, protože formálně teďka to bylo jenom ten předstupeň, že vlastně studie proveditel. Takže no, a tím pádem bychom to měli vyřízený, protože my ten projekt v červenci podáme a už rektor bude mít jako to, aby ho podepsal. Ano, všechno je možno, už jsme skončili, díky moc, velký. A to vypadá, že tady skoro nikdo z věcí nenechal, takže... Jo, takže to je... Ano? Ano, no, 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 už se počítám s tím. Já jednou tam se počítám, že to jsem 28 v Brně a budu tam. A budu mít už potom monitorovací výboru, budu mít všechny tyhle věci, takže podle mě naopak to je výborná doba, že to prostě odsouhlasíme. Já doufám. Ne, já ve skutečnosti, že jo, prosím, že já doufám. Já potřebuji, aby tohle prošlo a ten klid. Ne, a no, ne, to tam pak spochybíme na poslední chvíli tady v roční práci. Tady musím ještě zmanipulovat, upřímně řečeno. Já teda tím pádem, já mám ty klíče, tak já si ještě nechám a vy zamkněte, prosím. Dobře. Jo? Mm-hmm. A pak vám je vrátíme, protože kdybyste tu nebyl, tak jasně. A když tu budete, no, tak vám je vrátíme. Jasně, jasně. A když tu nebudete, tak mi to odemkneme a potom Jiří nebo Jitka vás seženou a vrátí. Ano. Dobře, děkuju a polehám, že teda ano. This. Thank you.